Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Dneska je to podcast o AC Milan. Klasická zdraví úderná dvojka, velká práža. Ahoj. Ahoj. A dneska je tady s náma zástupce ACčka Michal. Ahoj. Čau všichni, čau čau. Takže Velko, pojď nám říct, o čem si budeme povídat a co budeme řešit, kromě titulu. Tak hlavně titul budeme oslavovat, ale ne, samozřejmě trošku predčasné, ale my veríme s Lukým, že to tak aj bude, takže pozrieme sa na ten titul, na tú tabulku, ako to tam vyzerá, kto chce ten titul, kto ten titul nechce, respektíve kto ho chce najviac. Ďalej na nejaký program, čo nás čaká ešte, pretože máme tam koľko 8 kôl do konca. Takže budeme rozoberať hlavne ten titul, ale potom sa pozrieme jednak na prácu Pioliho, na prácu alebo neprácu Ibrahimoviča, odchody Kessi, vieme, Romagnoli možno odíde a tieto veci a pozrieme sa možno na obranu a tak nejako prejdeme si ten káder, taká hoďka a pol určite nás čaká. Takže pozrieme sa na aktuálnu tabulku série A, máme 30. kolo za sebou, AC Milano na prvom mieste 66 bodov, druhý Neapol 63, tretí Inter 60 bodov, ale o zápas dobrú. No a štvrtý, čuduj sa svetu, Juventus 59 bodov a aktuálne sa nachádza iba bod za Interom, čo je, by som povedal, dosť šokujúce a dosť také, čo by sme nepovedali na začiatku sezóny. Čiže, Michal, vidíme sa tu opäť, situácia s ACčkom je aktuálne trošku odlišná ako naposledy, tedy to bol, poviem to, bojotitul, teraz to má reálne, môžeme povedať, AC Milano vo svojich rukách. Ako to zatiaľ hodnotíš, celú túto sezónu? No, tak určitě kladně, je super, vedeme 30 zápasů za náma, 66 bodů, jako jen tak dál, samozřejmě byly tam nějaké zaváhání, klopitnutí, kterých je škoda, ten bodový rozestup od těch následovatelů z Nápole, Interu a jak si říkal překvapivě Juventusu, mohlo být větší, ale to jsou takové ty kdyby, samozřejmě i ti další tři tam měli zápasy, kdy oni naopak mohli ty body vytěžit, mohli být v této situaci. My si dneska užíváme té situace, kdy jsme na prvním místě a jak si říkám, máme to ve vlastních rukou a teďkom je důležité, abychom si to sami nepokazili. AC Milano je stále ještě v Copa Itálie, jak se nemýlím, z Ligy majstrov už teda ACčko vypadlo. Myslím, že to zpětně nějako tomu ACčku prospělo, že z té Ligy majstrov vypadli, přece jen nabitý program, méně zápasů, nehrají ani Evropskou ligu, kde by ACčko mohlo nějako mutit vodu, že je ti tak ľúto trošku za tou futbalovou Európou, či možno nakoniec ani nebude? Hele, upřímně, mě to líto není. Nebo takhle, je mi líto, že se nepodařilo postoupit z té Ligy mistrů třeba do dalších těch osmifinálových bojů Ligy mistrů. To, že jsme se neprobovali do nějaké Evropské ligy, nebo já nevím, a potom znovu do konferenční ligy, to už pro mě by byly zbytečné zápasy na zbytečné síly. Jo, protože i přes to, že jsme na ten podzim vypadli z té Evropy a mohli se tak čistě soustředit jenom na ty jarní zápasy v sezóně, což je velké plus, tak i tak byla ta marotka svou dobou, různými obdobími jako hodně, hodně velká. A neumím si představit, jaké by to bylo, kdyby měli nějaké ty třeba jenom dva zápasy navíc. Jo, tam se může stát cokoliv. Takže já jsem v tomhle směru rád, že se můžeme fakt čistě zaměřit na tady tu ligu. A byla to i první věc, když jsme vypadli z té Ligy mistrů a bavil jsem se s lidmi v okolí. Říkám, jako to je na jednu věc škoda, ale na druhou pojďme to otočit k dobrému. A já si myslím, že lidi v Miláně si to uvědomují taky, včetně od hráčů až po vedení. A ten fokus je jenom jedním směrem. A to, že jsme v Copa Italia v semifinále, kde nás čeká další derby, tak si myslím, že je jenom taková příjemná nástavba, bombonek. Samozřejmě byla by to pecka, kdyby se podařil tady ten double teďkom sfouknout opět Inter, který nás čeká za nějaký měsíc a potom třeba i v tom finále. Ale první řadě pojďme vyhrát Scudetto. Ja len dodám, že ak by vlastne ACčko postúpilo z 3. miesta do Európskej ligy, tak oni by vlastne neboli nasadení, nešli by do 8 finále, ale šli by až iba do 16 finále, podobne ako napríklad Barcelona, čiže tam by tých zápasov bolo fakt veľmi, veľmi veľa. Luki, ak sa pozrieš ty na tabulku série a ACčko 1. Neapol Inter, ako by si to zhodnotil ty pre ACčko? Môžu byť už spokojní možno aj teraz fanúšikovia ACčka?
Jako spokojený budu určitě. Jednak velmi, velmi pozitivní, protože asi není úplně tajemství, že ACčku přejem kvůli Zlatanovi, že jo? Je to tak? Takže upřímně jsem to vůbec nečekal. Myslel jsem si, že v tuhle chvíli bude první Inter, ale je to pro mě velmi, velmi příjemný překvapení. Mám z toho radost. A jaká byla otázka? Tohle jsem chtěl říct. Řeči si myslíte, že fanoušikovači můžou být jakože spokojení s touto aktuálnou sezónou? Určitě. Já si myslím, že už teďka jsou spokojení, ale samozřejmě v momentě, kdy ve 30. kole vedeš ligu, tak chceš ten titul. A teďka asi by bylo zklamání, kdyby to titulem už neskončilo. Ale kdyby se před sezónou řeklo, že po 30 kolech bude ACčko první a mít 660 bodů, tak si myslím, že by to bylo braný s obrovským nadšením a myslím si, že to je dokonce nad očekávání. Mm-hmm. A možno, čo ty a ta Liga Majstrov, respektive ta účast v Evropské lige, bude to mrzit, protože přece len Evropská liga možno tak finančně nie je ani tak zaujímavá, ale Liga Majstrov je finančně zaujímavá. A vidíme, že prostě dá se v pohodě postupit do čtvrtfinále. Vidíme teraz například Villarreal, Benfica. No jasně. Nie jsou to velké týmy, ale zarobí si pěkně, čo by ACčku určitě pomohlo. Určitě, určitě. O evropské lize asi se moc bavit nechci. Za mě ACčko samozřejmě není na úrovni třeba Liverpoolu, City nebo Bayernu. Ale i tak si myslím, že prostě ta evropská liga není atraktivní. Jako pro mě... Já vím, že se to zlepšilo, ale pro mě osobně to fakt není atraktivní, jakože když tam byl United, tak dobrý, ale když už tam seš, tak asi chceš jako vyhrát. Ale myslím si, že by to udělalo víc problémů, nebo víc škody než užitku. Prostě to, že vypadli, takhle, kdyby postoupili v Lize mistrů, tak to je úplně jiný příběh. Protože tam by stejně vypadli buď v osmifinále, nebo ve čtvrtfinále. S největšou pravděpodobností. No, to je velmi pravděpodobný, ale což ale znamená, že by to nebyl zas takovej jako záhul, kdyby měli o dva zápasy navíc, tak to podle mě nikomu moc vadit úplně nebude. Takže to si, tam je to možná škoda, ale ve finále, hele, podle mě to, že nehrajou v Evropě, jim jenom a jenom pomáhá. Mm. Na druhou stranu, dva zápasy člověk si poví, že nie je veľa, ale keď sa pozrieme na situáciu v útoku, je tam Žirut, Ibra stále zranený, Žirut by bol možno trošku viac presilovaný, predsa len mladík to už nie je, hoci tak vyzerá. A nemuselo by to byť. Aj tie dva zápasy sa poďme dosť. Vidíme napríklad na Interi, šírka kádru nikde a síce odohrali dobré zápasy s Liverpoolom, reálne tam ale minuli strašne veľké množstvo síl, pretože prvý zápas určite bojovali, druhý zápas extrémne bojovali a prakticky tam hrali s tým najlepším, čo majú. Hej. Takže moc im to asi nepridalo, čiže v tomto smere možno pre ACčko asi aj dobré, že z tej náročnej skupiny, ktorú mali, ak sa nemýlim, bolo to Porto, Atletico a Liverpool nepostúpili. Hej. Ale vravím, tie financie možno trošku budú chýbať, hlavne teda z tej Ligy majstrov. Poďme teda nejako ďalej. Michal, ešte na teba sa možno opýtam, že ty už si s touto sezónou dá sa povedať, že spokojný, ak by to možno aj nedopadlo tým titulom? Jo, spokojený určite, určite zatím sem. Ale chci být spokojenější, jo? To je samozřejmé. Takže druhé, třetí místo neberieš už? Neberu, byl bych jako hodně nasraný. Aha, ok. Jako teďko, zase, jo, vracíme se k tomu, co se řeklo před pár minut, je to v našich rukou, to by znamenalo, že to je naše neschopnost, že jsme si to sami promrhali. Kdybychom ztratili víc bodů někde na podzim, byli bychom z toho zklamaní a museli dneska dotahovat, tak ty pocity by velké smíšené, jako byly v loňské sezóně, jo? Kdy byl prostě Inter v trháku a my jsme jenom doufali, že oni klopitnou a my zase ty body uhrajeme, včetně tak, jak doufalo Bergamo a podobně. Takže dneska, když máme takový náskok, máme to dobře rozjeté, ten los nám svým způsobem si myslím aj přeje do těch zbývajících zápasů, tak by to byla velká škoda. Ale jako není to jenom liga, třeba já jsem i spokojený s tím, co předvedl tým, tak mladý tým v té Lize mistrů. Tam z těch 6 utkání se dá mluvit, že jsme vybouchli jako herně nebo takhle jenom v jednom zápase a to byl první zápas Sportem, ke kterému jako, tam si to jako vůbec nesedlo. Tam nevím, jestli chlapci čekali, že s nějakým Portem to na půl plynu zvládnou, ale tam nás to Porto jako celkem uzemnilo, ale když si bavíte první zápas s tím Liverpoolem nebo zápasy s Atletikem, tak i když se to výsledkově nepodařilo, prohráli jsme v závěru utkání a podobně, tak ten tým předvedl jako velmi, velmi dobrý výkon, odjezdili to a jako potom ještě poslední zápas de facto existovala šance, že jo, nějaká.
Takže od Ligy mistrů přes účinkování v Copa Nacionále až po Serie A zatím jsem spokojený. Luky, nepríde ti to od Michala už také trošku nenamlsané, že už bude nespokojný? Predsa len tie, ako sa povie, tie predsezónne ciele už asi boli naplnené, asi neočakávame, že by 5. AS Rím dohnal 15 bodovú stratu a AC-čko sa nekvalifikovalo do Ligy majstrov. Jo, já si nemyslím, že by to bylo přehnaný, protože on ani Michal neřekl, jako že by byl nějak extra nespokojený, ale to, že chce být spokojenější, je za mě úplně přirozený, prostě už to, co se to, jak to momentálně vypadá, tak už je za mě splnění předsezónních cílů. Liga mistrů. Jakože Liga mistrů prostě. A to byl za mě předsezónní cíl, ten se na 99% splní, takže to je za mě spokojenost a všechno, co se povede navíc, je velmi příjemná nadstavba. Michal, ak se pozrieme na konkurenciu, tak už jsem spomínal 63 bodů Neapol, 60 bodů aktuálně trápiaci se Inter o zápas dobru. Čtvrtý je ten náš obľúbený, neobľúbený Juventus 59-30 bodů, čiže celko sa tam kľúci z Juventusu dotiahli. Musíme pochváliť samozrejme formu v roku 2022, pretože Juventus jednoducho vyhráva. Nevrajím, že hrá nejaký krásny futbal, ale vyhráva. A na to sa aktuálne v talianskej série A hrá, dá sa povedať, pretože ten titul fakt jeden čas nikto nechcel. Ako možno ty vnímaš týchto, poviem to, všetkých troch súperov, pretože aj ten Juventus už zrejme musíme brať, že sa do toho boja možno aj zapojí o ten titul. Že ako vnímaš ty tieto týmy, že možno v čom vidíš, že by sú lepší ako ACčko, kde možno vidíš ich nejaké možno slabiny a podobne, ako ich vnímaš ako súperov? Tak pořád to sú súperi, se ktorými sa musí počítať dokonce. Juventus, když to vezmu teda od konce, je pro mě překvapení, že to takhle zvládli, i když jako herně to není bůhví, jaký fotbalový porno, tak prostě vyhrávají ty body, získávají a ještě, já nevím, 6-7 zápasů zpátky byli celkem daleko, člověk by si řekl, že se jich boj o titul víceméně netýká, že to je spíš jenom účastník boje o čtvrté místo mezi tam římskými celky a Bergamem. A najednou jak ACčko, tak Neapol, tak i ti druzí z Milána se rozhodli, že prostě nechcou jít do toho trháku, nechcou body a začali jsme spodku tabulky rozdávat body, že chceme zdramatizovat i ten boj o záchranu. Což je třeba, když navážu na otázku předtím, tak v tom jsem teda velmi nespokojený, že my rozdáváme body týmům typu Salernitana a Spezia a podobně. No. A když navážu na zbylé dva, tak třeba za mě velké překvapení jako fakt ten Inter, že takhle klopítá, protože tak řekněme si na rovinu v půlce sezóny už jsem se zase tak jako nepřímo směřoval s myšlenkou, no ty vole super, takže oni i když přišli o Romela a podobně a Conteho a všechny, tak se nějak dali dohromady, útok jim tam stárne, táhne pomalu 50-letý Džeko a všechno a oni pomalu si zase kráčí pro obhajobu a já jsem kroutil hlavou. Nakonec to nějak jako teda z jejich strany se rozhodli dramatizovat, což je jedině dobře a já jim upřímně přeju, aby to dramatizovali jen tak dál a klidně pomohli těm dalším klubům v záchraně. A Neapol, i když je velký konkurent z jihu, že o sever proti jihu, tak já třeba osobně proti Neapoli osobně nic nemám. Dlouho, když ACčko se trápilo na 8. 10. příčkách, já jsem jim přál, aby byli oni, kdo ten Juventus se sadí z toho královského křesla, což se jim vždycky bohužel nepodařilo, takže k ním mám jisté sympatie, jo, už jenom od fanoušků všechno, ale myslím si, že Neapol nemá ten kádr tak vyspělý, aby to byli schopni dotáhnout. Samozřejmě mají výborného trenéra na lavičce, ale nevím, nevěřím jim, že to dotáhnou ten zbytek sezóny, aby se ve výsledku ještě tam netřepali o čtvrté místo, když to přežedu. Mně se páčilo, jako povedal Michal, že ten druhý tým z Milána, zaznám potom budu chodit výhražné e-maily, že ohováráme Inter a vlastně tak vznikl podcast o Interi, že se nám začali vyhrážet. Jako ne, v pohodě, já jenom Inter nenávidím, já jako...
Nevidím důvod k jejich existenci, takže já si do nich klidně kupru. A jsme doma. A jak vzniklo, to jsem vůbec nezachytil, co se stalo. Ty si nepamětáš, že po podcastě s Michalom na konci si tam uťahoval z Interu a nám potom přišel mail, že prečo rýpeme do Interu a teď a teď a teď. To si nepamětáš, kámo. Jo, a potom jsme začali mít, ale my podcast o Interu. Jo, potom my začali mít podcast o Interu. Jo, aha, já myslím, že vznikl nějaký jiný podcast o Interu, aha. To ani nevím, to jste ani neřekli, že to mělo takovou odezvu. A tak to je dobře, tak to my chválíme, Michala, to je správný takhle. Jo, máme díky tomu další výborný podcast. Je to tak, ale akože, tak jsem to vzpomenul, že no, ty kokso, tak to zase bude náklad na e-mailoch, člověk, že by se bál výzvonku už v dnešnej dobe. Luky, ty jak sa pozrieš na konkurenciu, tak možno ako to vidíš ty, kľudne aj ten Juventus, aj ten Inter, Neapol, ten asi sledujeme najmenej, ale ako to vidíš ty v tom boji o titul, alebo možno ako to vidíš v porovnaní s AC-čkom? Počkej, já si otevřu tu tabulku, jo, abych tady nemlal úplně, jo. Protože si teďka přesně nespomínám, jak jsou ty body. Ale určitě jako musíme pochválit AC-čko taky, ale chtěl jsem pochválit hlavně Juventus. Samozřejmě. Který se od ledna hodně zvednul a my jsme sice říkali, že ty přestupy jako dávají smysl, že to, co udělali v lednu, bylo výborný a dokonce bojujou o výstup ze zkušený pětky. Jsou na dobrý cestě, ale zatím jsou pořád daleko. Ale jsme podle mě ani my nečekali, že ten nástup bude takhle rychlej, nebo že ta efektivita těch přestupů bude takhle rychlá. Jo, a začali sbírat body. Já nesleduji zápasy pravidelně, takže nevím, jak moc nádherný, úžasný fotbal hrajou, ale sbírají body a to je podstatný. A teďka vlastně... Otázka byla, jak si myslím, že to dopadne? Akože, ako to vnímaš, tu konkurenciu AC-čka možno v boji o titul, možno, že ako to dopadne, celkovo ten boj o titul? Jo, hele, podle mě je to pořád úplně otevřený, protože Inter, koukám, když vyhraje ten svůj zápas, tak má 62 bodů, 63 3. dokonce. To znamená, že mají stejně jako Neapol a 3 body na AC-čko, to je fakt nic. 3 body jsou fakt nic, samozřejmě musí ho zvládnout ten zápas, že jo? Ale teoreticky mají 63 bodů, což fakt je... 3 body nejsou vůbec nic, zvlášť v Itálii, kde všechny ty týmy ztrácí. A ono úplně v klidu se ještě může stát, že AC-čko skončí čtvrtý. Jako může se to stát. Já doufám, že se to nestane. A kdybych si měl na někoho tipnout, kámo, tak nevím. Jakože já bych to dal AC-čku, protože prostě jsou mi nejvíc sympatický. Ale jako kdybych to mělo být takový to, že hej, tipni si, kdo to vyhraje. Kokos, tak nevím prostě, no. Mm-hmm. Protože víš, že všichni furt ztrácí, Neapol je 3 body, Inter je teďka 6, potenciálně 3, Juve sice ztrácí 7 bodů, ale zase 7 bodů za 9 kol není zas tak šíleně moc, zvlášť když se podíváme na formu Juventusu, myslím výsledkovou formu Juventusu, kde prostě ty body sbírají, versus formu vlastně všech těch 3 týmů nad nima, že jo? Tam prostě, víš, i když se podíváš na AC-čko, tak dobrý, teďka 3 zápasy vyhráli, ale předtím dvakrát ztratili, že jo? Jednou z Udine a potom ze Salentariana, to ani nevím, že existuje, ty vole. Salernitana má přece Franka Ribériho, ne? Je to tak? Frank Ribéry. No. Takže jako... Je to za mě pořád otevřený. My samozřejmě jako jokujeme s tím, že AC-čko už má titul. Jasné, to jsou joky. Ale to je prostě, protože Zlatana, já mu to hrozně přeju, aby ve 40 vyhrál titul, vrátil se tam do AC-čka, který před jeho příchodem prostě na tom nebylo vůbec dobře. A neříkám, že je to díky němu, ale prostě chci tam mít ten příběh, že Zlatan to rozhodne v posledním kole. 1-0 z rohu, 96. 4 minuty se nastavovaly. Takže to je jakoby moje přání, aby to vyhrálo AC-čko, ale úplně realisticky to fakt klidně může vyhrát i ten Juve. Mm, že už tomu začínáš věřit, hej? Protože my jsme robili podcast o Juve s Vladom, kolko to je? 4 týždně, možno 5? Po tom prestupáku. Mm. A jsme vraveli, že no, tak na titul chlapci zabudnite. Ale oni taky boli, že no, ešte nikdy nevieš, môžeme, Vlahovišiel, Vlahovič a tak. Oni to možno fakt ešte vyhrajú. Hele, jo, ale za mě, jenom sorry, že do toho skáču, za mě samozřejmě je to zásluha Juventusu, ale z velké části to je hlavně vina Interu. Protože já jsem nečekal, že Inter bude takhle moc ztrácet. Mm-hmm. Když se podíváš, kámo, tak Inter z posledních 4 zápasů série A
z posledních 5 do 6. Ty vole, z posledních 6 vyhrál jeden. Je to pravda? A to je jako úlet. Z 6 posledních zápasů série A vyhrál jeden. Proti Salernitáně 6-0. No a to mám pocit, že my si s tím Turínem teď, s kým to hráli, v poslední minutě zachraňovali v 92. nebo 93. o remízu a tak. Jo, Alexis takže... 93. No. No, no. Ale je třeba taky důležité říct, že Inter s Juventusem ještě budu hrát proti spolu. Sobě, myslím... Nejbližší kolo. Teď nevím, jestli příští nebo to další, přes příští kolo, to teď nevím úplně z hlavy. A... Teďka to nejbližší, no, 3. a 4. Uh-huh. A to si myslím, že ukáže, na který z těch dvou celků ještě bude moci jako promluvit do toho boje. Hashtag fandíme remíze. No, fandíme prohře obou jako nejlépe. No. Jako mohli by najít na ně nějaké odposlechy a ještě jim odečít z body, ale tak to... No a on Inter potom hraje ještě s Římem. Já tu program mám, ještě dostaneme se k němu. Okay, si to nějako rozoberieme. Ale Luky trošku načrtol, Michal už tu aktuálnu formu spomínal, že ACčko vyhralo 3 zápasy, ale myslím si, že fanúškovia ACčka vedia, že to boli také dosť vybojované zápasy, ak sa nemýlim, aj všetky to boli výsledkom 1-0, ak sa nemýlim, čiže je to také, že ACčko aktuálne asi nie je v úplne ideálnej forme, ale dokáže to nejako strhnúť na svoju stranu, plus výborná defenzíva. Tak, či Michal? Fanklub defenzivního fotbalu tleská. Existuje to ještě, ta stránka? To bylo super. Tyjo, netuším, ale doufám, že někteří ještě srdcaři jako já a nasledovníci Michala Bílka ještě na světě běhají. To byla legendární stránka, to mě bavilo. Jo. No, ale když na to navážu, no jako je třeba uznat, že ty poslední zápasy, co se týká herní stránky, nebyla žádná krása, nádhera. Asi jde vidět, že se na nás víc jako naklání ta štěstěna v podobě toho, že si jdeme po tom titulu a jsme schopni takhle ty týmy přetlačit a různými ulepenými góly to tam jako sítit. Důležité je, jak Vilko říkal, teď skvělá i obrana, máme 3-0, 4-0 za sebou. No, když budu počítat pohár, takže 4x za sebou čisté konto, což si myslím je velmi solidní počin. A to si řekněme v momentě, kdy se zranil Kjær a potom nebyli všichni a byl i Tomori zraněný s kolenem. A všichni, nebo ne všichni, ale někteří fanoušci, dovolím si říct, i většina už začali nad tím skuretem lámat houl, že tam nemáme, nebo respektive, že tam budeme hrát s mladýma stoperama, což byl vlastně Romagnoli a k němu Kalulu nebo Gabia. A je teda velmi dobře, že Tomori se za prvé velmi brzy vyléčil a za druhé, jak se té šance chopil Pierre Kalulu. Jako ten kluk od začátku, od příchodu normálně roste jako neskutečným tempem nahoru a to se nebavím jenom o ceně, která mu vyrostla teď, já nevím kolikanásobně, ale ten kluk má 20 let a předvádí jako zkušené výkony, jo, to, ale bez výkyvu, prostě jezdec, jako jsem z něho nadšený a i díky tomu ten manšaft jako těží. Mm-hmm. To, ak se nemýlím, tak Kalulu ho ještě budeme rozoberat, ale ak se nemýlím, tak ten borec stál nějakých 500 tisíc a přišel z Bčka Lyonu. Že nevím, či vůbec mal nějaký zápas v seniorském futbale. Možná no, přišli s Tatarušanem, myslím, v jednom balíčku tam. Takže jako super kauf. Ještě možná bych se tak Michal spýtal, že keď si porovnáš to ACčko predsa len s tými tromi ostatnými týmami, tak v čom možno podľa teba má ACčko oproti tým zvyšným trom konkurentom možno nejak navrch? Prečo by to malo podľa teba možno získať ACčko, alebo čo možno je, v čom je to ACčko lepšie proste? No? Lepší, těžko říct, já si myslím, že ty týmy jsou stále vyrovnané, je třeba se pojmenit ty vzájemné zápasy, té top 4 jako mezi sebou, tam jako to potvrzuje, ale myslím si, že co nás hodně žene dopředu a tlačí k tomu skudetu, je ten mladý kádr a celkově ten příběh, jo, jak de facto pomalu už nechtěný Pioli poskládal manšaft z mladých kluků, které pomalu nikde nikdo nechtěl, neznal, jo, měli minimální hodnotu, přivedl k ním tam pár zkušených frajerů typu Kjera, Zlatana
a nabalil to na sebe, udělal jeden velký mančaft, který loňskou sezónu nedosáhl na ten vrchol. Ale to si myslím, že tím, jak jsou mladí ti kluci a hladoví, tak je to právě ještě víc jako stužilo, utužilo tu bandu a víc je to táhne, jo, za tím skudetem. Takže tam si myslím, že je ten hlad po tom titulu rostoucí forma těch mladých kluků, jo. Jak už jsem říkal, je to ten Kalulu, ale je třeba si říct, že skvělou sezonu má za sebou prozatím i Rafaleo, Teo Hernandez skvěle roste nahoru, jo. Tonali v porovnání loňská sezona, tato sezona, to je nebe a dudis, to A1, jako fantazie. Takže to si myslím, že je takové to, co dává něco navíc tomu asičku. Já samozřejmě neberu, že já nevím, v Neapoli nebo jako v tom Interu nemají nějakou skvělou partu nebo něco, ale jako ta Neapol může mít stejný hlad po tom titulu, stejně jako my, taky nemají titul. Ale ten Inter to měl v loni, Juventus je teď namlsaný z několika let. Nechci říkat, jsou to profíci, jo, jasně, že oni to asi jako nemají takhle v hlavě nastavené. Ale myslím si, že tam je něco takové to navíc právě, co to ACčko tlačí v tomhle tom směru. Luky, Michal vzpomíná hlad, na druhou stranu může kluky nás je taky opačný efekt, že prostě se ty chlapci poserou. Hoci mají v týmě Zlatana. Či myslíš, že to tak nemůže být, či může? Hele, stát se to může úplně přirozeně, protože jak se bude blížit závěr sezóny, tak se bude zvyšovat i tlak. A budou se zvyšovat i očekávání. A už to bude takový, hele, stačí nám jenom vyhrát dva zápasy a máme titul. Ale ono vyhrát ty dva zápasy je právě potom nejtěžší. To je to nejtěžší, že máš dřevěný nohy, máš je svázaný a hele, je to něco, na co můžou ty neskušený mladí hráči dojet. A každý má jinou psychiku. My prostě do té hlavy nevidíme. Určitě je to věc, která se může stát. Na druhou stranu se jim to třeba vůbec stát nemusí. Je to, ale neříkám, že se to nemůže stát. Je to určitě možnost. Nechci říct, že velmi pravděpodobná, ale je tam šance. Jako, když do toho skočí kluci, tak třeba je zase říct, že ten kádr je oproti minulé sezóně de facto neměný. Takže tam tu zkušenost oni mají z loňské sezóny, kdy se to nepovedlo totálně jakoby těch pár kol před koncem, ale nakonec jinak ti kluci, jak se to, jak říkal Pražan, neposrali, zvali ten poslední zápas v Bergamu a vybojovali tehdy tu Ligu mistrů. Takže si myslím, že to je třeba věc, které ty mladé kluky mohla šíleně posunout. A dneska z toho můžou těžit. To je můj jako názor takhle. Jo, a já s tím jako souhlasím, no. Já s tím souhlasím a spíš než zápas třeba s Atalantou, by ale podle mě byl složitější zápas s nějakým týmem, který bojuje o sestup, který se potřebuje zachránit a zavře to a stačí jim bod k záchraně, dejme tomu. A někdo, kdo to zavře a oni, když to v 70. minutě, v 60. 70. nedokážou otevřít, tak pak už ona přijde ta nervozita, ale ta přijde přirozeně. Ať tam máš kluky, kterým je 20, anebo kluky, kterým je 30. Ale jenom samozřejmě u těch mladších je větší šance toho, že budou nervóznější, že budou pod větším tlakem. Ale hele, za mě to fakt není vždycky o věku. Za mě je krásný příklad Bellingham, který mu je prostě 18, ale je to borec, který by za mě podle mě teďka mohl dělat kapitána už. No jasné, určitě ano. Takže a na ihrisku působí, jako keby hrál fotbal 20 rokov a to má borec 18. Přesně tak. Vzpomínal jsem ten program, tak můžeme tak nějakou v rychlosti preletět a potom vlastně nějak dojde. Ideme k záveru, že čo vlastne od toho čakáme, možno nejaké tipy si dáme. Juventus čaká ešte Inter, Cagliari, Bologna, Sassuolo, Benátky, Janov, Lazio a posledný zápas Fiorentina. Neapol, Atalanta, Fiorentina, AS Rím, Empoli, Sassuolo, Turín, Janov, Spezia, že ten záver celkom easy. Janov, Spezia, to sú také zápasy, že tam by sa to malo vyhrávať. Možno už Janov aj Spezia budú mať vlastne vymaľované a pôjdu do série B. ACčko naše milované Bologna, Turín, Janov, Lazio, Fiorentina, Verona, Atalanta, predposledný zápas a posledné Sassuolo. No a Juventus má ešte Inter, Veronu, Speciu, AS Rím, Udine, Empoli, Cagliari, Sampdoria. Michal, viem, že si to nejako nezapamätal všetky tie programy a tak, ale ja to mám pred sebou. Máš to pred sebou, takže kto to má podľa teba akože najlepšie rozohrané, respektíve koho čaká taký, že najjednoduchší program. Systémy sme už spomínali, že forma tých tímov je veľmi, veľmi zlá, prakticky všetkých, možno s výnimkou Juventusu, že vlastne Inter dokáže prehrať prakticky s každým, ale tabulkovo a nejako takto, že kto to má pre teba celkom tak fajn rozohraté, respektíve kto má najlepší los? No, ako když sa na to dívam, tak
Dle mého názoru tento nejlepší rozlosování teďkom těch posledních zápasů má za mě, myslím si, že máme my a má to Juventus, jo, když se na to podívám. Myslím si, že Inter čekají ještě nepříjemné utkání. Mm. Už jenom tím, že jako zase sice Juventus i ten hrajou proti sobě. Jako když se na to koukám i svým způsobem, ten Inter má ten los, ten je takový za mě vyrovnaný pro všechny. Jako nejhůře na mě, pro mě na tom asi Neapol, která Atalanta, těžká Fiorentina letos obírá tady tyhle ty silné týmy jako nic a je zřím se teď ke konci sezóny nějak mátoří. Jo, je tam Janov namočený dole do záchrany, jo, tak samo jako Specia, která nemá ještě nic jasné, takže to může být všelijaké. Těžko říct, do toho samozřejmě všichni víme, italská liga svázaná taktikou, bráněním, tam čím více blíží konec, tím podle mě klesá jakákoliv pravděpodobnost favorita. Jo, to prostě si už ukazujeme teď v posledních kolech, kdy každý ztratil s týmy ze spodku tabulky. Mm. Takže jedna věc je, jak na to koukáme, co si myslíme, ale to se může všechno jakkoliv změnit. Já nevím, zraní se ti během repre pauzy dva klíčoví hráči, toto tam. A ne, no to budeme koukat jinak. No. Lukyně, nevím, či máš před sebou ten program, alebo nie. Ne. Nemáš? A tak se, tak... Ale můžu si otevřít. Ne, můžu si otevřít. O jaký tým? O, tak já jsem rozoberal jakože všetky, ale jakože na porovnávačku, ale kľudne můžeme to preskočit, ale se spýtam, jakože keby si si mal vsadiť teraz, alebo možno jinak, že vyhrá AC po dlhých rokoch konečně titul? To je tak těžká otázka. No teraz jsem chodil tak omáčkov okolo toho, vieš, že jako to vidíme a tak, všetky tieto veci, ale teraz tak priamo. Je to hodně subjektivní, ale spojďme na to AC. Je to hodně subjektivní, jako říkám to normálně úplně otevřeně, je to hodně subjektivní, ale já to beru takhle. Já nevidím nikoho, kdo by to vyhrál. A když objektivně nevidím nikoho, kdo by to vyhrál, tak říkám AC, protože jsou pro mě nejsympatičtější. A no a keby si máš sadit, tak dáváš na ACčko. Jo, asi jo. Ale zahráli by roli v tom emoce. Ale to i usázení prostě v tom hrajou roli emoce. Prostě já tam vidím ten příběh toho Zlatana, srdíčka a asi jo. Protože takhle, já určitě bych neřekl, že ACčko určitě 100% vyhraje titul. Ale ani tam nevidím tým, u kterého bych tohle mohl říct. Rozumím. Michal, těba se asi nemá zmysel pýtat, či? Tak já nebudu říkat, hop, dokud nepřeskočíme, ale už jenom z principu, že točíme o ACčku, tak já fakt nikoho jiného nebudu říkat. Hlavně ne ty druhé. Mě by velmi zaujímalo, že kdyby to bylo fakt tak vyrovnané do posledného kola, že bychom vlastně mohli dát podcast s vyšnými chlapcami v boji o titul, že jako kokos, to vidí. Kokos, nevíš, co by bylo top, kdyby jsme mohli dát stream poslední kolo série A a měl by stejně bodů Juve, Inter i AC, poslední kolo a tam byste rozhodli. To by bylo brutálne, to by bylo brutálne. Takže to by byla poriadná jazda. Pojďme se ale pozrieť nějak tak jakože rok zpäť. No počkej. A ty? Kdo si myslíš, že by vyhrál podle tebe? Nebo na koho bys ty vsadil? Já. Ať tomu neutečeš, ty klučino. Tak já jsem vždycky taký neutrálny, vieš, že nikoho si nechcem poštvať proti sebe. No, srdíčkáš klasicky. Ne, prostě here we go, ACčko, ne? Však to jsou moji kluci. Okay. Já jsem mal vždycky radši, a to nie iba Zlatanom, že iba Zlatan, ale já jsem mal vždycky ACčko radši jako Inter. Já jsem Inter fakt nikdy nemal rád. Také velké priznanie. Já jo, Mourinhovi právě. No. Já jsem tedy Mourinho ještě tiež veľmi nemusel a mne to bolo extrémně nesympatické. Nesympatický celý Inter, keď som bol malý a vždycky som bol taký, že ty vole radšej to ACčko, ty vole ten Ševčenko a Kaká, ty ešte aj Beckham tam bol, Ronaldinho tam bol, sice už na konci svojej kariéry, ale boli tam proste, takže ja v Taliansku mám akože ACčko a Neapol samozrejme skrz Mareka Hamšíka, hej, to je každému Slovákovi asi jasné, že mu sme to dlhé roky priali. Nevyšlo nám to nikdy, no ale proste ACčko, here we go, jednoznačne. Nie je o čom, musia to dať kluci, okay. Musia to dať kluci. No a poďme sa teda pozrieť, ako som už spomínal, že rok dozadu, tam sme vlastne chválili ACčko, bola tam tá skvelá séria víťazstiev, neprehier, ale my sme to z veľkej časti pripisovali hlavne teda Zlatanovi Ibrahimovičovi. Ak sa pozrieme teraz do sezóny, tak nie, že by mal nejakú zlú sezónu, 18 zápasov, 8 gólov,
Ale pravda je taká, že odohral iba 37 všetkých možných minút. Vieme, že je často zranený. Michal, neprepískli sme to vtedy pred tým rokom, že sme ten úspech dávali možno až prehnane tomu Zlatanovi? Pretože vidíme, že teraz nehrá kľúčovú úlohu, nie na tom ihrisku a ACčku sa stále darí a ACčko bojuje o titul v úvodzovkách aj bez Zlatana. Jo, je to tak. Ano, na hřišti on sice tolik času zatím nestrávil a pravděpodobně ho moc ani nestráví nějak extra, ale je třeba si říct, že Oli Žirud ho zastoupil, myslím, poměrně slušně a velmi dobře. Díky čemu tomu můžeme stavět. Samozřejmě, jsou to už jenom spekulace. Kdyby Zlatan byl zdravější, netrápila ho ta achilovka, lítko a nevím co všechno, mohlo to být všechno jinak. Ale zase na druhou stranu musím říct, že Zlatan, když hrál, tak jako při vší úctě k němu, už je to jenom chodící útočník, který čeká na tu příležitost. A myslím si, ten Žirud se mi líbí do té mezihry a co se týká té práce pro tým mnohem víc, je víc běhavější, pomáhá už ať už u napadání a podobně, to u Zlatana už moc neuvidíš. Jo, takže to jsou i věci díky kterým si myslím, ten Žirud teďkom hodně pomohl. Druhá věc je zase, ten Žirud skončí akce nebo nějak balon, furt hraje, nepřestává hrát, jo. Zlatana má takové někdy to kolikrát, postaví se, rozmáchne rukama a kouká na rozhodčího, jakože ty vole, a teď počkej, já tě zabiju, víš, jako, a to ten Žirud nemá, ten Žirud prostě OK, skončí, tak ne, okamžitě nahoru a jde zpátky do toho chumle a nehrozí tam offside, nebo nejednou nechybí prostě v tom důležitém momentu, takže to je za mě ten velký přínos. Čemž rozhodně bude největší přínos Zlatana, určitě kabina a ta práce s tím týmem, jo, to si myslím, mu nemůže nikdo odepřít, to si myslím, že tam bude mít velmi, velmi silnou a velkou roli. Luky, čo ty a ten prínos Zlatana, že trošku jsme ho precenili, alebo si myslím, že stále tam je nějaký ten jeho impact? 100%. Já si myslím, že nebýt příchodu Zlatana, tak ACčko žádný případě není v té situaci, ve které je. To vážně? Až tak? Možná je to přehnaný, možná je to zase jako hodně fanouškovský pohled, protože prostě Zlatana žeru. Za mě asi to nevěřím. Je přehnané, no. Je to možný, to je úplně v klidu možný, ale já to bral tak, že prostě Zlatan, když přišel, tak tam začal sypat hrozně moc gólů a byl takový ten element, který dodal těm hráčům vůbec víru, že jsou dostatečně dobrý. Mhm. A za mě ta psychika hraje ve fotbale hrozně moc. Já si nemyslím, že je to o tom, že Zlatan by byl tak famózní, nebo ne, že by nebyl dobrý fotbalista, ale není to o tom, že by byl prostě nejlepší hráč ligy. O tom to jako není. Ale ta psychická stránka ti udělá hrozně moc a já fakt nevěřím, že by ACčko bylo v téhle situaci, kdyby tehdy Zlatan nepřišel. OK, to jsem taky. Čímž teďka nechci říct, že teďka už to bez něj nejde. Evidentně to bez něj jde a určitě má furt svoji roli v kabině, to je jako jasný. Jasné. Ale myslím si, že by to šlo i pokud, nebo že to půjde i pokud třeba Zlatan skončí. Tak si myslím, že i tak to jako půjde, ale on byl podle mě ten element, který nastartoval nějakou tu víru toho ACčka. Víru, že vůbec můžou jako se dostat třeba do Ligy mistrů. A potom i víru v ten jako titul, že jo. Protože to bylo takový, ty očekávání na Zlatana byly vždycky přehnaný. On, jakože jeho keci byly vždycky větší jak výkony. Ale ono to strhne, prostě AC, podle mě přišel přesně do klubu, který tohle potřeboval. Že jak přišel do toho ACčka, tak oni potřebovali takovýhle impuls, potřebovali takovouhle osobnost, která to dokáže strhnout a díky který fanoušci budou věřit, že jsou možný zázraky, i když na to ten kádr třeba neměl. A kdybych se tě opýtal, či je podle těba Zlatan aktuálně jakože nepostrádatelný, nevím, to je asi české slovo. Ne, to určitě už, není. Už. Teďka určitě už není. Už není, OK. Určitě není, ale nevím, jestli budeme řešit jako i to, jestli by měl podepsat nebo ne. To můžeme se k tomu už teraz dostat, když jsme příkladem se trošku zasekli, takže rozoberíme to. Určitě jo. Ano. Michal, je podle těba ještě pre AC Zlatan nepostrádatelný, alebo si to víš představit klidně už bez něho? Já si to dneska už dokážu představit bez něj. Jako samozřejmě by to mrzelo, já taky Zlatana velmi obdivuju, cením ho, miluju ho,
ale dneska ten tým ukazuje, že je schopný si poradit i bez něj. Jo, je to samozřejmě velký zasluha toho, že jsme přivedli dalšího kvalitního útočníka a ten Žirut prostě ty góly dává, ty důležité góly v těch důležitých zápasech. Ano, sice má jenom 8 gólů v lize, což je na hrotového útočníka jako málo. Zase na druhou stranu ty góly jsou celkem rozestřené mezi celý mančel, což je velmi dobře, že tam umí dát gól víc frajeru. Ale samozřejmě velký přínos měl Zlatan to, co se dělo v loni. V loni má určitě jako velký vděk na tom, co se stalo, jak mohl ten mladý kádr nastartovat, držet a tak dále. Jo, to si myslím, že jako z části určitě jeho velká zásluha, i kolik dal v loni gólu. Ale letos, vzhledem k tomu, jak spíš nehraje, než hraje, a tak i ten tým samozřejmě je zkušenější, nabil víc sebevědomí a tak dále, tak ukazuje, že i bez Zlatana to jde. A když třeba asi pravděpodobně, jak už tady nakousl Práža, co se týká nějakého prodloužení kontraktu, v loni jsem to chtěl, letos bych to asi už bych to zvládl, kdyby řekli OK, Ibra, nezlob se, ale 7 mega za tebe je prostě hodně a ten přínos už není asi takový, že to řeknu zjednodušeně. Takže samozřejmě mě to mrzelo, co se týká už marketingové stránky a tak dále. Ještě rád bych chtěl někdy vidět Zlatana naživo, ale když se na to budu dívat normálně z perspektivního hlediska, přiveďme nějakého mladého, zralého bombardiáka, který tam už bude schopný toho Žiruda doplňovat, zaskakovat plnohodnotně. A bez toho Zlatana to budeme zvládat dál. Luky, mali by Zlatana trošku neskôr, ale už keď sme prídem, tak to rozoberme. Čo ty a kontrakt pre Zlatana? Predsa len ACčko hrá na jedného útočníka, aktuálne tam je dvojica Žirut-Zlatan. Ak by Zlatan ostal, tým pádom by sa možno aj zavrelo miesto pre nového útočníka, čo by zase mohla byť veľká, veľká škoda. Takže ako ty to vidíš vlastne s kontraktom pre Zlatana a možno aj, že ak by zotrval, tak čo ten ďalší útočník, že bol by Zlatan reálne až trojka? Jako takhle. Já bych prvně začal s tím, že by Zlatan musel jít na nějaké vyšetření zdravotní. Protože je potřeba vědět, dneska už potom dokážeš v uvozovkách určit, jak je ten hráč připravený na nějakou zátěž. A co se týče svalových zranění, tak si myslím, že to dokážeš nějakým způsobem odhadnout. Ne samozřejmě úplně detailně, ale za mě je prostě bullshit, že on šel hrát do té repre. To je prostě za mě, to jsme řešili přesně, když on to udělal, že on tam bude hrát a bude furt zraněný. Prostě tělo neojebeš, není Ronaldo. A to přesně se teďka děje, že on si se sice vrátil do repre, no, ale utrpěla vlastně jako jeho klubová kariéra. Potom teďka je vlastně většině zraněný a kdo ví, jestli vůbec bude moc hrát tu baráž a kdo ví, jestli vůbec bude na to mistrovství, že jo. Takže jestli bych mu dal ten kontrakt, jako v žádném případě bych mu nedal více jak 50% toho, co má teď. Tak teraz má vzpomínaných, Michal povedal 7, a len si připomeňme, že Barella má, ak se nemýlím, nový kontrakt na 6. Jo, to je prostě, jako 7 je úplný nesmysl. Theo Hernandez podepisoval za 3. To je 4, za mě úplnej... 4 se mi zdá. Tak možná za 4, OK. No každopádně za mě je úplný strop 3,5. Cokoliv více k 3,5 je podle mě úplný přestřel. Mm. No a dobré, bavíme se s tou, že dáváš mu ten kontrakt 3,5, ale nezamítíš si právě příchod toho útočníka, kterého podle mě ACčko tak potřebuje, protože budeme tu mít další rok, budeme tam mít nevím, 34 alebo 35 ročného Žiruda a 40-tníka Ibrahimoviča, že nepatrilo by sa skôr priviesť nejakého bombardiáka a keď ho privedieš, tak predsa len nie je aj tých 3,5 hrozne veľa práve pre toho Zlatana? Je, to je hrozne moc, no. Hele... Lebo Žiruda, predpokladáme, že chceme si nechať. To je asi jasné. Ešte jednou? Predpokladáme, že Žiruda si chceme nechať. No jasne, tam o tom není řeč. Hele, takhle. Hele, záleží asi na prioritách. Tohle je asi na tom, že podle mě vedení ACčka si musí sednout ohledně přestupu. A musí si určit priority, které jsou priority na léto. Tak útočník tam je určitě. No jasně. A teďka otázka je, jestli dokážou sehnat za dobrou cenu toho, koho mají, koho chtějí. Špekuluje se o Origim?
zdarma. Niko Rekik by byl výborný přestup, jako to by byla paráda a to jsem četl, že se o tom to... No a dobrý, tak dejme tomu, že vyjde třeba ten Origi, což by byl jako skvělý přestup. Tak v tom případě bych si ale Zlatana stejně nechal. A to je z toho důvodu, že Origi by mohl hrát i zleva prostě. Mm-hmm. Tam hrá teda Zlijal, ale jakože rozumím. No jasně, ale jako víš, že můžeš rotovat a tak dále a nechal bych si ho jenom z toho důvodu, že... No a takhle, to je asi ideální varianta. Já jsem během toho, co jsem nad tím začal přemýšlet, tak jsem vůbec nevěděl, co chci říct, ale vlastně je super, že Origi je přesně ten typ útočníka, který ho podle mě oni potřebují. A nemusí to být konkrétně Origi, ale typ hráče, který dokáže zahrát i na křídle. Jedno, jestli vlevo nebo vpravo. Mm-hmm. Ale aby to nebyl útočník stylu Giroud nebo stylu Milik. Mm-hmm. Ale aby to byl někdo, kdo dokáže zahrát i z křídla, čímž se vytvoří prostor i pro Zlatana. A já si myslím, že on sice neodehraje 30 zápasů za rok, ale myslím si, že když už zahraje, tak on ty góly prostě dává. On když už tam je, tak on ty góly dává. A když to řeknu blbě, i kdyby měl chodit na posledních 20 minut, tak bude prospěšný. Mm-hmm. Michal, podobno. Nemyslím si, že by měl být úplně, že v základu, že by si měl točit s Žirudem. Myslím si, že už by měl být jasná dvojka, s tím, že Žirud bude číslo jedna, ale Zlatan tam bude chodit ne v méně důležitý zápasy, ale spíš v závěru zápasu. Mm-hmm. Michal, podobná otázka na teba. Zlatan, zníženě platu, dramatické a možno aj potom ta vízia toho príchodu ďalšieho útočníka, ktorý by to mohlo ovplyvniť. Že ako to ty vnímaš? Že podpísať Zlatana, alebo úplne sa ho vzdať a priviesť niekoho iného, alebo snažiť sa znížiť ten plat, Zlatan menej hrať a priviesť niekoho, traja útočníci na jeden post? Těžko říct, je třeba si říct, že on nadále, i když stojí teďkom 7 mega ročně, tak to, co on vydělá, nevím, co se vydělá na prodeju jeho dresu, věřím, že se umí jako násobně vrátit. Jo. To jsou prostě tyhle ty věci, které si musí brát v potaz. Já upřímně samozřejmě bych ho radši viděl za menší peníze s tím, aby se nám mohlo stávat, že budeme mít peníze na platy pro jinačí tyhle ty kluky, které potřebujeme udržet, které jsou budoucnost ACčka. Z roli dvojky Zlatana víceméně souhlasím, de facto dvojky, trojky. Ty jména dneska opět každý týden se špekuluje o jinačím útočníkovi. Teďkom je hodně teda hodným teda ten Origi a jako nemám proti němu nic, určitě je to frajer, který je schopný zahrát jak na hrotu i z kraje, ale to jsou i ty jako hráči, i tady ten Leo nebo třeba Rebić, na kterého třeba není, jako nesmíme zapomenout. Takže to jsou jako ty varianty, které samozřejmě prospívají tomu a mít fotbalistu, který umí zahrát jak z kraje, tak i na hrotu je velmi, velmi dobré a dá se s tím všelijak kombinovat. Jo? Do toho nesmíš zapomenout na čistokrvné křídla, jako je třeba Selemakers, jo? Nebo tam teď hraje ten náš junior Messias. Že jo? Takže s tou pozicí Zlatana, jako kdybychom ho podepsali ještě na rok, podepíšme ho za míň, to jako, asi buďme realisti, 3,5 mega se nestane, ale kdyby přišli a oznámili, že to bude dělat za 5 mega ročně, tak furt bych jako řekl OK. Jako já bych řekl OK, asi i na to, kdyby řekli OK, opět to bude dělat za 7. Sice a bych takže se myslíš, že by měl být furt nejlíp placený hráč ACčka? To je podle mě nesmysl, ne? To je těžko říct, jako... To si dneska můžeme říct, že tam jsou fréři, kteří si zaslouží asi i víc těch peněz. Můžou být nejplacenější hráči. Takhle, zasloužili by se, aby byli placenější víc než jsou, aby byli oni ti nejplacenější. No, ale jsou to dva pohledy. Na jednu stranu ano, není třeba se ničeho divit, že ten Zlatan je nejplacenější, na druhou stranu ten přínos jeho už není takový. Může to být fakt kdokoliv jiný, ale... Vidíš, když ti dneska Hernandez podepíše, abych nekecal, jako jsme říkali, 3,5 mega nebo 4, a to on je dneska jeden z těch lídrů. Řešíme Kessieho, který pravděpodobně odejde a nechtěl to podepsat za 6 teďkou, nebo abych nekecal. Těžko říct, no. Nejsem v tomhle tom takhle jako světa znalý a odvážný, abych byl schopný říct, hele, ten si zaslouží tolik a tolik, nebo tolik a tolik. Jo, vzpomeňme si například Donnarumma, který měl mít nekřesťanské peníze a jak to de facto jako dopadlo. No. Takže s tímhle tím já jsem opatrný, kdo si zaslouží být nejplacenější hráč a kdo ne. No. Mm-hmm.
Luky, taká dodatková otázka posledná. Myslíš, že by to Zlatan zobral? Že by bolo až, dajme tomu, za tým Žirúdom a možno práve tým Origim? Že by to pre neho... Nebola by to pre neho taká potupa na konci kariéry? Preto Zlatan je taký dosť sebavedomý človek. Já vím, ale já si myslím, že ne. Na druhou stranu taky může zahrát velkou roli, že on prostě, když teďka vyhraje titul, tak třeba ani nebude chtít to podepsat. Katar, Katar. Kámo. No já neříkám, že bude končit kariéru. Ale kámo, on tím, že vyhraje titul, tak splní svoji misi fácečku. Že se vrátí někdy do Švédska poslední rok, Malmo, alebo něco takové. Třeba, třeba. Úplně jako v klidu, ale já jakože... Z mýho pohledu, já být Zlatan, tak pokud teďka vyhrou titul s ACčkem, je to nejlepší možnost, kdy můžeš odejít. Už nejsi na vrcholu sil a vyhrál si titul, který nikdo ani nečekal, že vyhraješ. Za mě dokonalej čas na odchod. Z pohledu jakoby v úvozovkách fanouška ACčka bych si to nepřál a z pohledu fanouška fotbalu bych chtěl, aby zůstal, ale z pohledu Zlatana by dávalo úplně všechen smysl, kdyby dokončil sezonu. A pokud by se nevyhrál titul, tak OK, tak by podepsal, ale pokud by se titul vyhrál, tak by mohlo odejít jako král. Já s tím souhlasím úplně. Já jsem to chtěl přesně povedať, že mal jsem takto tu nějakou poznačenou tuto poznámku a já s tím úplně souhlasím. Sice já bych si to nepřál, protože já ti bych chtěl ještě raz vidět Zlatana naživo a podobně, ale... Taky. Ale ono by to fakt dávalo zmysel a Zlatan by opět len potvrdil, že je legenda. Lebo ten titul by šiel jednoducho za ním. Hoci na něm nemá až taký podíl, ale... Vždy by to bylo také, že Zlatan tam vyhrál ten titul. Přesně tak a hlavně v momentě, kdyby vyhráli ten titul a on by byl domluvený s klubem, že končí, tak vem si, jak to bylo s Drogbou v Chelsea. Mm. Víš, že jemu tam taky dávali tu korunku a že on je legenda, on je král. Přitom on ten titul samozřejmě nevyhrál, že jo? Jasne. Ale bylo to takový, že víš, je to Drogba a všichni ho tam máme za legendu a zaslouženě samozřejmě za legendu za to, co udělal v minulosti. A u Zlatana si myslím, že to je podobný, takže by ten titul mu mohli tak trochu i připsat přímo tím, že by ten pohár třeba zvedl on a podobné jako věci, které v médiích jako udělají hodně. I ono se to bude potom připisovat víc jemu. A mohl by krásně odejít z ACčka jako úplný král a fanoušci by ho navždycky milovali už. Taky si myslím, že ty titulky budou jasné, co se, když se to stane, když se to podaří, to skude to, tak co se bude psát. AC Milan s nestarnoucím Ibrahimovičem vyhrál titul. To bude jako první věc, kterou začneš číst na všech možných fotbalových i nefotbalových portálech. A nikdo nebude koukat, že Zlatan má dneska odehraných 10 zápasů, jo, neříkám přesně, ale prostě to tak bude. Jo, v tom se jako asi shodneme. No. No určite, určite áno. Trošku sme ale odbočili, teraz sa trošku vrátime ešte k tomu boju o titul a celkovo série A, ale nechcem Luky nejako znehodnocovať ten úspech, ale respektíve ešte zatiaľ nie úspech ACčka, ale myslí si, že za ňou môže možno aj tá, poviem to, znížená kvalita série A. To je práve posledná téma posledných dní, práve som to zachytil na stránkach ACčka, kde sa to dosť rozoberalo, že jednoducho aj tí fánočkovia vidia, že možno tá forma nie je ideálna, možno vidia porovnanie práve toho Juventusu v Lige majstrov, Interu v Lige majstrov, ACčka v Lige majstrov, že jednoducho tie týmy nemajú európsku úroveň, tak je možno toto aj práve taký akože prípad toho ACčka, že možno keby sme boli v sérii A spred toho roku, tak tento tým by na Juventus ani zďaleka nemal. To tak je. To podle mě tomu nemusíme spekulovat, to tak je, jako prostě, no, ta kvalita jako šla dolů, je to financema hlavně, je to prostě financema. Mm-hmm. Michal, vnímáš to nějako podobně, alebo si nemyslíš, že je to pravdivé, že ta série šla nadol trošku, Juventus víme dlhé roky dominancia a že teraz to má v úvodokách trošku ACčko také, že jednoduchšie. No. Ja to nechcem nejako znehodnocovať tú ich formu ani všetko, ale vidíme, že tie talianske týmy jednoducho v tej Európe nedržia krok s tým zvyškom sveta. Já si myslím, že na to existují dva pohledy. Jeden je ten zvenčí, třeba, který si myslím máte vy. A to je prostě tak, jak se italský fotbal prezentuje v konkurenci schopnosti ostatních lig a ostatních týmů. V tom se prostě shodneme, že tam je to průser, když nemáme Itálie, která je mistr Evropy, de facto to všichni hráči jsou ze série A, tak není schopný ani jeden tým, ať už je to od Juventusu přes Inter, po nás a já nevím, do Napola všechno,
prostě být v té konkurenční schopné, aspoň nevím, top 8 té ligy mistrů. Jo, ne, samozřejmě všichni bychom chtěli nejlépe top 4. Takže v tomhle tom jakoby ten italský fotbal a ta nálepka kvality italského fotbalu dostává pěkně na frak. Ale když se na to podívám z pohledu čistě italského, tak já zase jako mám ten pocit, že italská liga opět, jakoby, co se týká příchodem hráčů a nějakou tou kvalitou a růstem těch hráčů, jde nahoru. Jo, nemyslím si, že jde italská liga dolů. Dokazuje to i tomu, že máme poslední roky vyrovnané boje o titul do konce. A to je jenom o tom, ale i celkově, jo, které je, že přichází jména, která nebo přichází, budou se jména, která dneska ve světě se hodně probírají. Jo, tady dneska Mignon a tady tihle Tomori, že jo, který přišel z Chelsea, vyrostl. Máme tady Hernandeze, Lea, o kterých dneska zase evropské top týmy chtějí je. Jo, a to se baví o hráčích z ACčka, to máš určitě i kluky z ostatních týmů, o kterých během přestupového trhu prostě bude o ně velký zájem. Kdyby to bylo opačně, tak si myslím, že zase z italské ligy vystřelí jeden, dva kluci a to ještě někde do francouzské Ligue 1 a někdo, nevím, nějakým zázrakem, možná do Španělska, Německa, jo. Mm-hmm. Ale když se dneska baví, že by mohli, a už je to třeba i ten Kessié zase, já budu používat prostě čistě naše příklady z ACčka, že i o Kessiem se uvažuje, že může hrát Premier League a podobně, jo, tak To je si myslím něco, co před pár roky se ještě nemohlo pořádně říct. Mohlo se to říct maximálně o hráčích z Juventusu, že tam rostou nějací hráči, nebo rostou. Jsou tam hráči, kteří by obstáli v konkurenci třeba v té Premier League, ale dneska se skloňují jména z ostatních týmů. Jo, já nevím, šel tam Škriňár, Barella. Škriňár, jo, přesně tak, jo, šel tam stoper za kontem do Tottenhamu. Romero. No, Romero, jo. Romero. Jo, tohle jsou kluci, kteří by podle mě před 3-4 roky maximální zájem o ně byl, fakt říkám, nevím, v Monaku. Jo, a to jako při vší úctě jako k těmhle jasné, týmům. Jasné. Takže okay. Co na to na pohledy, no? Jo, akorát takovýhle hráče, víš, že když si podíváš třeba, ať už to je AC, Inter, anebo Juventus, tak kolik z těch hráčů by hrálo, dejme tomu, v top 6 v Premier League základu? Jestli ACčka je to podle mě Lukas, Tomori... Myslíš Teo? Teo. Jo, no jasně, jo, sorry, Teo. Teo, Tomori a... Kessié potenciálně jak kde. A to máš 3 hráče a nemyslím si, že třeba někdo další by hrál, kromě těchto 3, v základu jako top 6. A v Interu to budeš mít podobný. Víš, že tam je Barella, Brozovic, tam jich budeš mít víc, teda Bastoni, Škriňár. Zecit. Potenciálně ještě Lautaro, no, ale jako tak záleží od stylu. Ale tak je to jenom pět jako hráčů, který by měli šanci hrát třeba v těch týmech, a to se nebavím jako o té topce, jako je Bayern, Liverpool, City a tak dále. Ale bavím se o těch týmech jako spíš toho druhého sledu, jako je United, Arsenal, Tottenham. Že a víš, a to s AS a z těchto týmů, tak s AS taky tam máš tam třeba 2-3 hráče, to stejný budeš mít v Juve, že jako ta kvalita, jo, ale tak, že kvalita tam chodí, dejme tomu, i třeba jako že o hráče z německé ligy, o hráče z Bundesligy se zajímají. A já třeba souhlasím s tím, že série A je super soutěž, pokud seš fanoušek týmu ze série A. Podle mě, protože to je hrozně zajímavý, že i mě jako nestrannýho fanouška, který fakt primárně kouká na Premier League, tak série A je pro mě po Premier League druhá nejvíc zajímavá soutěž. Jde to. A je to i soutěž, na kterou se podívám nejčastěji, no ten Bayern relativně se občas mrknu, ale dejme tomu, že asi jo, kdybych spočítal, kolik zápasů jsem viděl z ostatních lig, tak asi série A bude i druhá. A podle mě jako je to mega zajímavá liga, ale... Když srovnáš, dejme tomu, top 4 týmy v Itálii, tak ani jeden by neměl vůbec žádnou šanci, podle mě, se dostat do top 4 v Anglii. Že
to jasně, může se to stát, jasně, na Arsenal taky nikdo nečekal, že před sezónou tam budou, může se to stát, ale ta pravděpodobnost, dejme tomu, kdyby si před sezónou sázel, tak ten kurz by na ně určitě nebyl větší, než na ty ostatní jako týmy, no. Takže já to beru a je to vidět i třeba Juventus dostal prostě trojku od tady Villarrealu, že jo. Jakože to zase byl to jeden zápas, hej, jakože zase. Já vím, ale no, byl to jeden zápas, ale nikdo nepostoupil ani s osmifinále. A ACčko skončil ve skupině, Neapol asi taky, pokud se nepletu úplně. Byl Neapol v tom. Nebo tam, ne, tam byla Atalanta. Atalanta z United, nepostupila ze skupiny. Ta taky nepostupila ze skupiny a Inter vypadl v osmifinále, teda po super zápase, měli prostě těžkého soupeře. A kdo tam byl čtvrtý? Neapol máš, která z Barcelonu zase vypadla, no. Že ono. Jo. No, takže to je jako prostě takový, že jo, ta liga je mega zajímavá a mě samotnýho mega baví, ale podle mě ta realita je taková, že ta kvalita tam, neříkám oproti všem soutěžím, podle mě v Bundeslize by spoustu těch týmů bojovalo o druhý místo, úplně v klidu. Ve Francii taky. V La Lize teoreticky, no, asi taky jako o to druhý místo pravděpodobně, ale Real na tom taky není úplně dokonale. Ale asi jo, asi o druhý místo by tam bojovali jako s Barcelonou. No a, ale podle mě jako ta realita, že ta kvalita té ligy šla dolů, jako ne možná ligy, ale těch top týmů. A právě to, že šla dolů třeba kvalita Juventusu, tak umožnilo to, že ten titul je takhle vyrovnaný. Protože kdyby Juventus byl stejně dobrý jako před 5 lety, tak je furt suverénní. I letos, jakože to je, tam je to o tom, že prostě všichni hrozně, hrozně moc jako ztrácej a nemáš tam úplně, úplně konzistentnost těch výkonů. Ne? Mm-hmm. A nebo Vilko, jak to vidíš? Já určitě souhlasím aj s tebou, jakože 100%, ale my se akože určitě souhlasím s časti aj s Michalom, čo povedal, že jednoducho nevieš si predstaviť pred 2-3 rokmi, aby nejaký hráč z ACčka išiel do Barcelony. Ja viem, že Barcelona tam nie je ideálne, ale aby nejaký hráč Interu šiel do takého top týmu. To si fakt nevieš predstaviť. Mm-hmm. To je určite pravda. Ale počkej, ako ja s tým ja súhlasím, že progres ACčka a Interu je obrovský v posledních letech. Jo. O tom to je ako žádná. Jo. To je ako určite. Progres těchto dvou týmu je určite ako obrovský, ale naopak třeba Juventus šel hrozně dolů oproti těm letem, kdy prostě jako vyhrávali, byli ve finále ligy mistrů. Jo, tak Pirlo, Pogba, Vidal a teď. Určitě ano, určitě ano. Akože já z větší části souhlasím s tebou, ale určitě za mě je velmi dobrý point od Michala s tím právě, že jednoducho kvalita toho zvyšku išla určitě nahor, ale zase čítam je ta priama. Na druhé straně ten Juventus šel brutálně nadol a povedme si úplně právě ten Juventus robil dlhé roky jméno tomu talianskému futbalu v Európe. Čiže kvalita Juventusu brutálne nadol, na druhú stranu AC Inter brutálne nahor, ale celkovo je to asi nadol, no, čo sa týka tej série. Ale ako si povedal, mňa proste brutálne baví séria. Je to proste vyrovnané. Jo, to súhlasím. Je to proste vyrovnané a o to ide, že je to proste, nie je to v úvodovkách, tak ako tá hovoríme, farmárska liga, kde jednoducho máš jeden tým, ako vidíme vlastne, keď sa na to pozrieme, vo Francúzsku máš PSG, v Nemecku máš Bayern, v Španielsku máš Barsu, Real, možno Atletov, hej, 3 týmy a decid, to je koniec. Ale to jakoby jo, ale predstav si, že dáš Bayern do Itálie, že dáš Paríž do Itálie, podľa mňa nepochybuješ o víťaze ligy. No, neviem, ale ako, určite by to mali tiežko zatopené. Určite by to mali zatopené oveľa viacej ako v tých svojich domácich súťažiach. To máš specifika té súťaže, víš, jak každá tá zemie, každá tá liga si myslím, má inačí svoj styl fotbalu. Áno, môžeme dneska si říct kádrem PSG, kdyby se hodil do série a tak si nezaujatý človek řekne, ha, víťaz je jasný s tým kádrem, ale na druhou stranu vím, jaké by to bylo, kdyby takové PSG přijelo, já nevím, do Benátek a odjeli z 0-0 a prostě člověk, který sleduje sérii a ti řekne jako nic jako, ne že nečekaného, ano, příjemné čekání by to bylo, ale jsou to věci, které nejsou jakoby takovým zázrakem, jako já nevím, když plácu přijede Real Madrid někde Getafe nebo někdo, to je prostě poslední ve Španělsku a ti raz za čas je tam jako porazit. Tam si myslím, že v tom je ten rozdíl specifiky té ligy. Tak samo a ne, třeba můžeme teď brát třeba tu Evropu, porovnání, vezmeme si teď hrálo Bergamo s Leverkusenem, pokud se nepletu. Jo, teď bych kecal Evropskou ligu, nebo tu konferenční, Evropskou. Asi jo. Evropskou, no. Evropskou, jo. A to máš dneska Bergamo na
šestém, sedmém místě a Leverkusen třetí, pokud se nepletu. A velmi dobrý špíl a co jsem viděl jeden zápas, tak si myslím, že i to Bergamo třeba lepší. Takže tady k to házení, představování si, já nevím, plásnutí Juventusu v Premier League a naopak Bayernu v sérii a nevím, jako za mě to je nebo, takové... Nebo takhle jinak, jakože nemusíme dávat do té ligy, ale dejme tomu, že by byla Superliga. Tak podle mě vůbec není žádná šance, že by byl jakýkoliv italský tým v prvních sedmi týmech. To je podle mě úplně jako nereální, na to bych sadil vůbec okoli. Tý Superligy jako. Ty jsi drsný dneska, Luky. Cože? Ty jsi drsný dneska, Luky. Ne, a tak ty si to reálně myslíš, že? Protože víš, že máš tam kluby z Premier League, máš tam Bayern, Real, Paříž, máš tam Barcu, která jde nahoru, není jako dokonalá, ale ta Barca, která není dokonalá, tak je podle mě na stejný úrovni, jako jsou kluby, které bojují v Serie A o titul. I už teďka, nebavím se o tom, že ještě posilní. Ale už teďka jsou podle mě na podobný úrovni jako kluby, které bojují v Serie A o titul. Rozumím. A já to jako nemyslím vůbec jako špatně nebo dehonestacky, no nechci dehonestovat jako tu ligu, protože mě ta samotná liga fakt jako baví. Jak jsem říkal, pro mě to je druhá nejatraktivnější liga. Lenči ale... prvě, že prostě ty týmy nemají zatím evropskou kvalitu. No, to nemají, no, podle mě. OK. Já si s tím těž souhlasím, viděli jsme to aj v té Evropě v tomto roku. Samozřejmě vždy se to může změnit a vždy to může prosperovat. Ale já už jsem rozprával o tom Zlatanovi, že my jsme ho v minulosti velmi chválili, že vlastně on je tým člověkem, který změnil AC a teď a teď a teď. Teraz jsme se nějak zhodli, že reálně to tak už asi nie je. Ale jeden chlap tam je stále a stále to ťahá a možno sa mu nedostáva v nejakom európskom alebo možno aj v československom ponímaní nejakej chvály alebo niečo. A to je práve Stefano Pioli. Nezaslúži si práve Michal on nejakú tú chválu na úkor toho Zlatana, pretože vraveli sme, že Zlatan proste tu už reálne dá sa povedať, že nie je. Je zranený a teď, ale Pioli je stále manažérom, stále sa darí, stále ten tým napreduje, stále ide dopredu, tak nezaslúžil by si práve on tú najväčšiu pochvalu? Já si myslím, že jednoznačně, jako já nechci, aby to nějak třeba z toho, co říkám, já vyznělo, že Zlatan řídí tým a řídí kabinu a řídí, co bude AC. No jasně. On bude ten motivátor, jo, prostě ta líder kabiny, jo, ta líder, přesně tak, ale jasně, tam jde zásluha za nejenom Piolim, ale za celým realizačním týmem a to, jak oni pracují s těma klukama. Jak oni jsou, jak říkám, ten mladý kádr, jak jsou schopni takhle skorigovat, aby fungoval, aby šlapali. To je něco podle mě tak jako nedoceněného, jak si říkal, v evropském kontextu, jako AC Milan má nejmladší průměrný věkově kádr v top 5 ligách, který je prostě v top 3 teďkom, nebo jak to je, a to ještě teďkom vedou ligu. Jo, když se podíváš na ostatní tady ty soutěže i na naše soupeře v lize, tak mají mnohem starší kádr, mají tam mnohem zkušenější frajery. Takže jako velký klobouk dolů před tím, co Pioli a jeho parta dalších trenérů a všech možných dalších videoanalytiků a podobně předvádí. Luky, souhlasíš, že nezasloužil by si ten Pioli větší kredit? Určitě jo. Určitě. Jako tam... Hele, za mě ty úspěchy toho týmu jdou z velké části vždycky za trenérem a Pioli je ten, kdo ten tým dal dohromady. Takže určitě to jde z velké části i za ním. Z té větší části takhle. Vím, že ale i napřík tomu, že nedostává se podle mě v nějakom tom ponímaní nějaký kredit právě jemu, vždycky vidíme, že se rozoberá hlavně tak. Allegri, hej, že prostě jako už nějaký víťaz a teď, že čítáme o něm nejvíc, prostě o trénerovi ACčka. Má špatný PR? Asi špatné PR, alebo neviem, fakt akože, keď si spomeniem na to, že ako sa písalo o Sarim, aj keď nevyhral titul, hej, s tým Neapolom a podobne. Jako jo, ale to, kam byla fakt iná doba, to
víš, ten Juventus byl tehdy fakt jako dominantní. No. Zase jako je porovnání tady těch Sarri je svým způsobem nějaká kontroverzní postava nebo člověk, který svým chováním, no, přístupem, vystupováním a tak. A i tím štýlom fotbalu. A i tím štýlom fotbalu. Byl to pěkný. Jasné, fotbal. Taky. Jasné, ale jako dneska prostě, když já nevím, řekneš Sarri, tak si představíš Ferreira, co žvíká prostě žváru, jo, při zápase. A podobně, jo, tady Conte, jo, bláze, všechno. A teď, když řekneš Pioli je takový prostě, jakoby profesor, jo, on samozřejmě umí vyjádřit emoce, umí běžet přes celou lajnu, slavit gól, umí se rozčilovat, ale nebudí... Povím to hnusně možno, ale je pre dnešní svět možno nezaujímavým? No, co se týče tady toho PR a nějakého toho mluvení se o něm, tak ano, v tomhle tom on je nezajímavý, ale na druhou stranu třeba mu tenhle ten klid jako vyhovuje na tu práci. No jasné, jo? No jasné. Zatímco my se dneska bavíme, ale jako když si otevřeš Gazeta della Sport a čteš tam, já nevím, jak se Inzaghi rozčiluje a tam se rozčiluje Spalletti a podobně, nebo Mourinho, každý máš Mourinho. Který nejdřív, já nevím, co to teďkom prohlásil něco o Zemanovi, předtím něco řekl o Sarim nebo o kom, že s něma nechodí, že nebo třeba chodí s hráčima na cigarety, co on to má, tak tyhle ty poznámky. Je králem. Jo, jako, a to jsou prostě emoce, OK, Mourek prostě je každý den v tisku, co zase řekl, co udělal, ale na druhou stranu AS Řím potom má takovou sinusoidu prostě výsledku. Jo, ale ten Pioli, o něm si napíše, ano, Pioli fantasticky vypiplal Kalulua, udělal z něho dneska z mládežnického hráče na standardního stopera v jeho věku a tak dále. Jo, samý vkladek, jako nepřečteš si o žádném jeho skandálu. Jako jeho největší skandál možná je, když nastupuje na zápas, nosí si to svoje espresso a možná má flag jako někde na košili. To je možná jeho největší fopa za celou dobu, což já jako velmi cením a myslím si, že to je velmi dobře. A teďka jde jenom o to, o co mu jde, jestli chce mít klid na práci, tak dělá všechno naprosto správně. Jestli by chtěl mít třeba, nebo chtěl by být vnímaný i obecnou veřejností líp, nebo ne líp, on je vnímaný velmi dobře, ale aby byl víc jako vidět, a to nemyslím skandálama, ale klidně i pozitivně, tak to je potom i nějaká práce s PR, ale to si nemyslím, že je prostě zas tak moc důležitý. Já si myslím, že primární je to, jaký je trenér, a to je výborný. A to je tam podle mě to klíčový. A zase rozdíl je, jak to vnímá svět, respektive fotbalová Evropa a Itálie. Co si budeme prostě v Itálii, tam se to pere fotbal versus náboženství. Jo. Takže tam je to denně řešené téma. A jasně, tam ten Pioli sklízí chválu. Jo. Sklízí prostě, ať už já sledu různé italské média a podobně, píše se o něm, jak odvádí skvělou práci a podobně. Ale ostává to klasu, v Taliansku prostě. Dneska si přečteš, že AC Milan prostě jede na titul, protože vyhráli, mají teďkom náskok, ale přečteš si tam jakoby jenom, že svěřenci Stefana Pioliho gólem Isamela Benassera vyhráli utkání 1-0 a to je všechno. Ale už jako tady normální český fanoušek fotbalu si nepřečte o Piolim nic víc. Jo, když se tohle stane právě tady s tím Mourinhem nebo s kýmkoliv tady těle z těch známějších trenérů, tak je k němu aspoň odstavec, jak minulý týden Mourinho koupil boty svému útočníkovi. Jo, tady tyhle ty detaily, jo, což na jednu stranu je jakoby super nebo takhle, ale pak se nemůžeme divit, že dneska pomalu je Pioli pro některé, aha, ty vole, on trénuje AC, ty vole, jsem nevěděl, já jsem myslel, že tam je ty vole Seedorf, víš, nebo jako takové, jako potkáváš se někdy s takovými názory. Jasné. Takže já s tím osobně nemám problém a on prostě je to, za mě je to prostě klasický, jako normálně italský švihák, jak chodí a prostě nemá důvod na sebe nějak upozorňovat, on se soustředí na jedno, což je jeho trenérská práce, co si budem při příchodu do ACčko, jeho renomé taky nebylo úplně nejsvětlejší. No, určitě. Takže a on jako dneska si myslím, potvrdil, že to není náhoda, ale že se někde vypracoval, že se někde posunul a jako hodně kritikům, hlavně v Itálii, protože si myslím, že teda v Evropě jich moc neměl, ale hlavně v Itálii prostě zavřel hubu a ukázal, ty vole, čumte, já to umím. Luk, jak se bavíme o talianských manažerov, tak víme, že málo který z nich jde nějako mimo Evropu, nenapadně iba Ancelotti a Sarri ten rok v Chelsea, tak slavím... Conte, pardon. Ale jednoducho ich nevidíme až tak veľa možno nejako mimo to Taliansko. Myslíš, že by tam v prípade Scudetta mohlo byť
mohol byť o Pioliho nejaký reálny záujem. A nevrám, že akože v lete hneď po vyhraní túto titulu, že by mal odísť, ale či ti práve príde, že by mohol byť zaujímavý pre nejaké iné týmy, respektíve či si myslí, že to PR a to, čo sme vraveli, že jednoducho mu nepridáva na tom kredite a že ostane tak navždy s tým Talianskom nejako spätý. Pretože keď vyhráš Taliansku ligu, tak určite by sa o tebe malo písať. Conte, keď vyhral s Interom, bolo to dosť riešené, že to bol Conte. A vlastne hneď prišla vlastne ponuka, už sa riešil United a teď. Nakoniec to bolo Spurs, prekvapivo, ale myslím, že by mohol byť o Pioliho záujem aj v Európe mimo Talianska? Ale podívej sa na to, ale podívej sa na třeba Allegrio. Jo, on tiež napríklad. Ale aspoň sa Italiano. Ja viem, ale ako riešil sa Real Madrid, vieš, tam tá ponuka reálne bola. Riešil, no. Vraj na stole, čo sa týka Allegriho, že ten Real odmietol, ale akože reálne tam bola tá ponuka, vieš, že svet ho pozná, zaujímali sa o neho, o Piolim je fakt ticho. Myslím jo, si, určite. Promiň, pražu, pojď. No, pojď klidně. Ne, jakože za mě si myslím, že teďkom, kdyby se to podařilo, tak asi na rovinu nepřijde nabídka typu Realu Madrid, Chelsea nebo někoho takového. To asi ještě ne. To ten Pioli si myslím před sebou má nějaký ještě rok práce, aby taková nabídka přišla. Ale můžeme se bavit o nabídkách, které mu můžou přijít, já nevím, typu Leicester a podobně, nebo klidně něco z Německa. Ale myslím si, že italská trenérská škola je tak specifická a dokazuje to i počet zástupců italských trenérů ve světě, že ten zájem o ně takový jakoby extrémně není, pokud se fakt neprezentují extrémně moderním evropským fotbalem, jako třeba Conte s Interem předváděl nebo tak. To si myslím, že je hodně Pioli, jako je pořád spíš taková jakoby trenérská italská konzerva, která se drží té taktiky a defenzívy a to prostě pro některé kluby ve světě není sexy. To je můj názor. Jo, já s tím prakticky souhlasím a hlavně v první řadě nemám vůbec důvod nikam chodit. To je asi pro mě to nejdůležitější, že jako jakýkoliv odchod Pioliho by absolutně nedával smysl z žádné strany. Ani ze strany ACčka, to v žádném případě, ani ze strany Pioliho, protože proč by měl chodit pryč, když v ACčku má ještě hromadu práce. A na druhou stranu, podle mě ani ze strany nějakého úplně top klubu, a na druhou stranu nemá smysl, aby chodil jako z ACčka do Leicesteru, jako zase sorry, ale to je pak jako, aby tyhle tam bojoval někde o 8. místo, to asi úplně, to abych teda určitě byl v ACčku mnohem radši. A samozřejmě, jo, jsou hráči prostě dobrý, může tam dostat trojnásobný plat v Leicesteru, v klidu. A může je zlákat peníze, ale čistě z fotbalového hlediska bych já osobně radši bojoval teda o titul v Itálii. A aby chodil tady do nějakých Leverkusenů nebo podobných, tak to podle mě vůbec nemá smysl. A do toho top, a ze strany toho top klubu, aby dostal nabídku třeba z Liverpoolu, ze City nebo z Bayernu, tak je zase hrozně brzo, takže za mě jako měl by prostě zůstat v ACčku minimálně nějakou dobu ještě. Jako jasně, dokud ho nevyhodí, tak já si nemyslím, že odejde. Naopak, jako on bude chtít zůstat. Teď víceméně tohle jeho, jako on má velkou zásluhu, je to z části i jeho projekt, je to jeho dítě, jako když to přeženu, to, co se děje. Takže byl by podle mě za blázna, kdyby, a teď jako, ať už to vyhrajeme, skončíme druzi, a ten úspěch to bude, řekl, OK, tak mě tady přistala nabídka. Použijeme ten příklad Leicesteru a já jdu tam, já si to jdu dokázat, že jsem dobrý trenér nebo takhle, on tam tyhle vyhoří a bude jako opět za debila a on pak bude rád, když dostane potom nabídku trénovat, nevím, Cagliari, jo, takže no, pro něho myslím jediná cesta. No, nebo tak v lepším případě, tak tyhle ty středotabulkové týmy. Takže tam si myslím, jediná varianta je, pokud fakt, já nevím, časem přijde nějaký neúspěch, kdy se rozhodnou, že je třeba nějaká trenérské změny, což doufám bude za dlouho, nechci to přivolávat, tak tam je potom nějaká naděje, že třeba nějaký manšaft tady typu, a jak si říkal, Leverkusenu a já nevím, ve Francii Lille a já nevím, všechno možně, budou taky řešit nějaký problém trenéra a zkusí jít tohle s tou cestou. To, ale to je jako daleká věc a spíš spekulace. Takže já si myslím, že teďkom jako Pioli zůstane, nikam neodejde. Nedává to žádný de facto smysl ani z jedné strany. Aby jsme se nějak posunuli, tak trošku iba k financiám, protože to je vždycky taká důležitá téma.
Mimochodom, ACčko zaznamenalo nárast príjmov o 70 miliónov proti minulému roku. Samozrejme, komerčné príjmy sú stále ďaleko za Juventusom. Keby to niekoho zaujímalo, tak ACčko 94 miliónov, komerčné príjmy Juventus 194, takmer dvojnásobok. Do toho nejaký taká úplne že zaujímavosť, hej, čo ti každému asi fanúškovi dekel trošku odstrelí. Luky, skúsi tipnúť, koľko zarobí ACčko na sponzorskej zmluve na dresoch. Neviem, ja si pamatuju, že Inter měl 11 miliónov, což mě naprosto šokovalo. To je stále tak, áno, je to pravdivé. To je naprostá šílenosť, a lidi, co dělají, co se o tohle starají, tak by měli všechny vyhodit, ty vole, pro boha. ACčko má úplně 14, ACčko, no, ježiš, Sassuolo má 18, Fiorentina má 26. No, právě tyhle, ty lidi, co se o tohle starají, by už dávno neměli mít práci. To je úplná šílenost. Jak může mít Sassuolo větší marketingovou sílu než AC Milan? Nie je to marketingová síla, je to ten dres. Hej, marketingovo je na tom no, ACčko sú lepší. Já vím, ale tak dobře, ale prodáváš jako marketing toho klubu. No, jasné. Že víš, nechceš mít ty vole reklamu na dresu Watfordu. No určitě. Někdo jo, ale... Já rozumím, chápeš. Já úplně rozumím, čo vravíš. Prostě jako a za mě ACčko je velký klub, který nejenom tradičně, ale zároveň se jim i daří, no, takže... Tohle je u mě, to je na mě prostě. Hele, jsou některé věci, které já nechápu. Já vím, že třeba ACčko, teda Inter má Firelli. Je to dlouhodobý, jsou s nima několik let, bla bla bla. Už bla, nemají, ne? Ale nemají. Od této sezóny už nemají. Jo? Mm-hmm. Loňskou sezónu to skončilo. Jo. A dobře, a to jako vzali toho nového a taky za 11. Víš, co, nemusí to být za 11, lebo tu jsou některé čísla v tomto zozname za minulou sezónu, ještě nejsou updateované. No, tak to je možné, že oni měli 11 předtím. ACčko je k této sezóně, některé týmy jsou k minulej. Ano, takže tam to může být rozdílné. Myslím, že už Inter bude mať viacej, hej, ale minulý rok to bylo těch 11. Keď jsme pri těch financiách, tak Ale počkej, sorry, to skáču, ale i tak, kdo měl těch 26? Fiorentina. Fiorentina může mít v úvozovkách třikrát tolik, co Inter. Třikrát tolik. Když by měli mít minimálně Inter třikrát tolik právě. Než Fiorentina. To je za mě jako ten skandál. Já vím, že marketingově prostě se to nedá srovnávat třeba s Anglií, ale srovnáváš to s týma v italské lize. A kámo, kdo zná Sassuolo? Jako sorry, ale jasně, my co koukáme na fotbal pravidelně, tak známe Sassuolo, ale dejme tomu v nějaký v uvozovkách obecné veřejnosti, když se podíváme na lidi, co koukají Ligu mistrů a mistrovství světa, mistrovství Evropy, tak podle mě ani neví, že Sassuolo existuje. No jasno. Jo, ale AC Milan ví naprosto každý fanoušek fotbalu, že existuje. Neříkám, že znají tam hráče, ale naprosto každý ví, že existuje AC Milan. Podle mě nenajdeš jediného fanouška fotbalu, který kouká na fotbal a zná AC Milan. Mm-hmm. Určitě, já s tím maximálně souhlasím. A proto jako práce těchto lidí v tom vedení, co domluvají tyhle smlouvy, tak je jako naprostý skandál. To je ještě horší než nákupy Barcelony v éře Griezmann a podobně. Tak je třeba si taky ale uvědomit druhou stránku věci, že ty oba kluby, ať už ACčko nebo ti druzí, se potýkají s nějakými dluhy a podobně, které splací, takže asi taky úplně vyskakovat si nemůžou, co se týká nějakých nabídek. Zatímco no třeba to Sassuolo... jo, ale myslíš, že mají horší než Sassuolo? Jako tohle to je, jako já jsem to nevěděl, já jsem samotný v šoku, že Sassuolo nebo Fiorentina mají takové příjmy, jsem z toho jako fakt překvapený. Na druhou stranu se tomu jakoby nedivím, že tam je ta cena tak jako malá, no. Je šokující to porovnání, ale zase nějaký smysl to dává vzhledem k tomu, z čeho se díky slavným čínským majitelům obě dvě stáje vykopávají. A napriek tomu, ale bádať akože na ACčku nějaké zlepšení platové politiky, například nedávno na stránke AC Milano Československé vyšla zpráva, že ACčko zredukovalo za posledné dvě sezóny platy hráčů o 43% dole. To je něco neuveritelné. Hej, že vidíme, že tá finančná politika tam nebola nastavená správne, za čo samozrejme môžeme ďakovať práve Maldinimu a spol môžeme tiež ďakovať za to, že vlastne od jeho príchodu, to je rok 2019, prišli hráči ako Tomori, Mike Maignan, Tonali, Kier, Kalulu, Rebic, Liao, Teo a všetci tí aktuálne ťahajú, dá sa povedať, ACčko, niektorí viacej, niektorí menej. A predsa len, keď si to porovnáme s tým obdobím, kedy prichádzal Bonucci, André Silva, Rodriguez, Bertolacci, Conti, koho to ešte mám, Biglia, koľko z tých mien tu je strašne veľa,
tak konečne badať veľký posun aj v tomto smere. Michal, ty si to už načrtol, že nie je to iba o Piolim, ale je to aj o tom vedení. Ako si možno spokojný práve s tou najväčšou tvárou toho vedenia, s tým Maldínim? Že je to asi znateľný rozdiel proti tomu, čo bolo niekedy. Tak je třeba říct, že Maldini je, jako co se týká díky své historie minulosti, jakoby označovaný jako ten hlavní, ale ona je to práce celkově té skupiny. Určitě, Massara, Gazidis, Maldini, kteří tam pracují jako jeden muž. Jako co se týká tady těch příchodů, tady těch mladých kluků, kteří přišli za drobné a ještě drobnější berou a díky tomu tady to ACčko slevilo na platech. Na druhou stranu teď oproti minulé sezóně hodnota hráčského kádru se zlepšila o 100 mega. Jo, tady tyhle, takže po finanční stránce tohle dělají dobře, samozřejmě jsou tam i tady tyhle ty boty, jako jsme rozebírali minule s neudržením Donnarummy a teď pravděpodobně s Kessiem, ale zase za nima jde hodně, mají víc těch plusů než tady těle z těch minusů, takže jako já z jejich práci jsem spokojený, čtu to denně, oni hodně i s tím Piolim jako teda komunikují, pracují na tom výběru, na těch příchodů těch hráčů, mně se to líbí, jo, dneska a teď pár dní zpátky vlastně ta Elliot Group, vlastně, která má na starozácečko, jako vydali, že jsou spokojení s tou práci, kterou oni odvádějí tady skupina těch tří, takže jim chce nabídnout jakoby prodloužení toho kontraktu pro AC Milan, což je super, že to takhle vidí jak i majitele, tak já si myslím, že se zhodnu asi s většinou fanoušků, kteří si myslím, že to dělají dobře ti chlapi. Mm-hmm. Tak tam asi nejet pochyb. Čo by sme im možno mohli vyčítať, to my robíme radšej, ako keď máme niekoho chváliť, radšej kritizujeme väčšiny hejtery. Určite nepotešili fanúšikov a možno ani práve to vedenie klubu, že jednoducho máme tu zopár hráčov, ktorí opúšťajú ACčko zdarma, ty už si to načrtol, Michal, či je to už Donnarumma, Hakan, v tejto sezóne zrejme odíde Kessié, Romagnoli, Luki, toto sú asi obrovské zlyhanie vedenia klubu, že dá sa povedať možno aj štyria najhodnotnejší hráči alebo minimálne traja posledných rokov odchádzajú zdarma. S najväčšou pravdepodobnosťou Donnarumma už odišiel, Hakan tiež. Kessié, hodnota možno 50 miliónov s kontraktom, odíde tiež zdarma. Toto by sa asi nemalo stávať klubu. Je to fakt jako velký číslo, 4, nebo dejme tomu, když nebudu brát toho Romagnoliho, tak 3 hráči, jakože naprosto klíčový, tak je to samozřejmě jakoby nějakým způsobem fail. Já třeba nekritizuju to, že nepodepsali Donnarummu, protože ty platové požadavky byly šílený. Ale vždy ho mohli predat skôr. Přesně tak, a ani Hakana, já osobně jsem nikdy nebyl fanoušek Hakana a podle mě Hakan vůbec ACčku nechybí. Jo, je to hráč, který ho prostě úplně v klidu dokázali nahradit, takže nemyslím si, že je chyba, že tu smlouvu potom nedostali, ale spíš to, že mohli odejít ten rok před koncem kontraktu. Myslím si, že Hakan by se tak jejich 25 v klidu šel. Určitě ano. 25. Určitě ano. Donnarumma rok před koncem kontraktu jako minimálně 35 by šel a to stejný Kessié by takových 35 šel taky, rok před koncem kontraktu. I kdyby to mělo být takhle, tak se bavíme o tom, že jsme někde na 60 až 90 milionech euro. Mm. Ale nechceš prodat hráče, na kterém věříš a pracuješ na tom, aby ti podepsal další rok. Jo? No jasně, ale to je právě to. No. To je právě ten risk, do kterého jdeš, ale problém je, že ACčku 3x3 případů ten risk nevyšel. No jako já toho Hakana neberu jako nějakou extrémní ztrátu. Jo? Možná na druhé straně, na druhé straně v Interi se mu darí a i ta poslední sezóna v ACčku byla fajn. Ale jo, ale je to hráč, který je, nebo takhle, každý je nahraditelný, samozřejmě. Jasné. Ale je to pro mě jsou bolestivější ztráty tady toho Donnarummy, kterého si jako od mala pitváš a jako prostě kvůli nenažeranosti, kvůli prachům, ať ano, můžeme se bavit, jestli je zasloužil nebo zasloužil, už jsme řešili minule, to jako myslím, jak nemusíme jít zatvírat, to prostě ti uteče. Já si myslím, že jsme ho relativně dobře jako nahradili. Samozřejmě i ten Mike má nějaké svoje momenty, kdy to není úplně ono, hlavně po té, co se vrátil po zranění,
A teďko máš Kessi a o Kessim čteš vlastně de facto od momentu, co se stalo tohleto minulou sezónu v létě s těma dva. Jak probíhají jednání, jak se snaží. Pak čteš chvilku dobře, že to vypadá nadějně, on odletí na olympiádu, vrátí se z olympiády a najednou je všechno zase jinak. A už čteš, jak má odejít tam do Tottenhamu, tam do PSG, teďkom je nejbliž jako kroku do Barcelony, ale přitom jako každý týden čtu, jak to vedení prostě se snaží za každou cenu. Oni z něj udělali kapitána, všechno možné, aby mu dali prostě pocit, že je pro ten tým důležitý a on svým způsobem důležitý je, i když si myslím, že jeho letošní sezona není úplně z nejpovedenějších třeba s porovnáním s minule, ale svoje místo v kabině a i na tom hřišti prostě ten Frank prostě má. A mrzí mě, že je to opět hráč, který nebýt AC, tak se tyva plácá někde prostě mezi středovými týmy ACčka a do takového ACčka on odešel z toho Bergama prostě. A mě mrzí tady tenhle ten pocit toho vděku, že od dneska si přečteš, do té Barcelony pravděpodobně půjde za menší platové podmínky, než on si řekl a než které mu ACčko nabízelo. A zase rozumím tomu, že ten Maldini, Masara a spol. Prostě mají nějaké limity, přes které nemůžou jít. Jo, tam je prostě třeba ten klub uvést do nějaké finanční stability. A když prostě mají tam z vrchu od těch lidí, co ty finance mají na starost a rozumí tomu, hele, tady si můžeme dovolit jít maximálně tady, při vyjednávání maximálně překročit o tolik, ale pak už ne. Tak jako co chceš dělat? Prostě toho kluka přemlouváš, agenta, všechno možné. A to už je potom na něm, respektive na těch agentech, jestli oni to vezmou nebo ne. A mě jako tohle z toho dneska mrzí to chování toho Kessiho, který na jednu stranu vydává, já chci vyhrát Scudetto s Milánem, Miláno jako je v mém srdci a tyhle ty věci. Ale na druhou stranu prostě tam není zájem jako budovat dál a to mi u Kessiho strašně v mých očích mu to zebralo pro mě kredit. Jo, já dneska jako i když je pořád říkám důležitý na tom hřišti platný, už byl nejraději odstřelil. Nechceš, nelosta, to radši ať tady hraje Radko Krunič a podobně. Při vší úctě k ním, jo, kteří nejsou úplně tak kvalitativně, ale prostě pro ten tým makají šlapou, chcou v něm být. Mm, já jsem se len čisto chcel k tomu, jakože samozřejmě ztráty to jsou, už člověka to zamrzí. Já jsem se len fakt vysloveně o nich bavil jako o nějakých, poviem to tak možno hnusne, finančných položkách, že jednoducho tí hráči boli speňažiteľní a neodišli. Jasne. A Luky, kľudne pokračuj. Jo, a ja úplne súhlasím s tým, co říká Michal. Ono to tak je, ja taky som čekal, že Kessi bude vděčnější, že no, to je taky složitý, si ti prostě ozve Barcelona. Jo, to je to, ale momentálně se Barcelona není tak daleko, ale spíš o co mě jde, tak já úplně chápu nějaký nastavení nějaký finanční politiky. Naprosto s tím souhlasím a nedělal bych jinak, ale já jsem třeba toho názoru, že tam musí být nějaký limit už dřív a tím myslím například, že nepodepíšeš, nevím, kdy teďka končí přestupák, ale 14 dní před koncem přestupáku, na začátku sezony, a pokud nemáš podepsanou smlouvu 14 dní před koncem přestupáku, tak tě prostě prodáme, protože potřebujeme finance a nemůžeme si tě dovolit pustit zdarma. A to si myslím, že je takovej, jasně, občas můžeš udělat to, že třeba prodáš hráče, který bys možná potom podepsal a mluvili bychom třeba úplně jinak, kdyby ho podepsali, ale podle mě tohle je takový krok, který já osobně bych třeba chtěl mít nastavený v momentě, kdybych byl někde takhle třeba, dejme tomu, kdybych byl v pozici, že rozhoduju, hele, Kessi dostane smlouvu, nedostane smlouvu a byla tady šance, že hele, je velká šance, že podepíše, ale viděli jsme, co se stalo minulý rok s Donnarumem, tak si jaký všichni mysleli, že podepíše a s Hakanem, tak nikdo nečekal, že odejde. A je velká šance teda, že podepíše, ale může nám odejít zadarmo, anebo ho prodáme. Já bych 100% volil ten prodej, protože z nějaký ty finanční stránky, víš, není to, když to přeženu prostě United, kterým v uvozovkách, hodně v uvozovkách, může být jedno, že Pogba odejde zadarmo. Samozřejmě, že není. Ale ty finance jsou tam takový, že oni vyhazují každý rok 100 míčů za někoho, takže to nebolí tolik, ale v případě ACčka těch 35 milionů bolí hrozně moc. A to je právě takový, že nebyl by to asi populární krok, kdyby Kessi v létě odešel, ale finančně by mi to dávalo smysl. A další, jako, když na to trošku, jestli můžu ještě, jako třeba na to podívat trošku z dlouhodobějšího hlediska, jo, máš třeba, OK, Kessi nechce prodloužit, musíme sehnat náhradu.
mluví se hodně o Renátovi Sanchezovi všechno. Ten prostě řekl, že v lednu nejde, nesehnal se nikdo adekvátně kvalitativně tak, aby mohl. Takže si řekneš, OK, tak my to dohráme s tím Kessiem. Je to ztráta, nevím, 40 milionů, 35, protože vlastně mu končí smlouva. A teď si vím, že se povede ten titul a to ti nasype tolik peněz, že de facto ti to jakoby zalepí tu díru, jo? Když to jako přijde. Samozřejmě je lepší mít 35 a nemít. Ale když už to takhle do toho dáš, tak si myslím, že na to koukají i takovým hlediskem, jo, máme tady těhle z těch, já teď plásnu, fakt nevím, kolik je za výhru serii, ale my dostaneme 100 mega, když už skončíme třetí, tak dostaneme jenom 50. To je ten rozdíl prostě mezi tím. A teď skončit třetí a neprodat Kessiho za 35, no, tak si ještě víc hrveš za vlasy. Takhle si řekne aspoň, OK, máme ten titul, tak máme něco teda navíc. Hele, já bych s tím souhlasil, pokud bychom se bavili... dejme tomu o případu Lewandowski a Bayern Mnichov. Salah a Liverpool. Salah a Liverpool. To je hráč, který bych prostě neprodal. Za žádnou cenu bych ho neprodal. Protože ten hráč ti fakt dokáže vyhrát ty zápasy. A Kessié je výborný fotbalista. Mě ho nepochopil špatně. Ale nemyslím si, že nebýt Kessiho, tak AC je nějak úplně brutálně jako horší. Že by prostě najednou byli šestý. Není to Salah ani Lewandowski prostě. Jo, není. A prostě jako upřímně... úplně v klidu můžou skončit třetí i s tím Kessiem. Jako nemyslím si, že pokud vyhrajou titul, tak to bude kvůli tomu, že neprodali v létě Kessiho. No. Že to není podle mě jako ten důvod. No. Je samozřejmě výborný fotbalista, o tom žádná, ale jen to nahraditelný fotbalista. A mě z finančního prostě hlediska dává větší smysl ty hráče prostě zpeněžit. No. Mm. Ja pri týchto tiež súhlasím s Lukým, že sa pridá na jeho stranu. My máme v tomto smere rovnaké zmýšľanie. Možno k tomu Kessiemu, ešte Michal, ty si načrtol, že teba to osobne mrzí, ale že vôbec by ti neprekážalo, že keby už sa odstrelil aj do konca sezóny. Ale predsa len hráč, že to vynikajúce, tak asi strata nejaká to bude. Tam už sa hovorí o tom, že je dohodnutý s Barcelonou. Nie je to ešte deal done, ale písal to už Fabricio. Jo, jako já na to koukám takhle čistě z pohledu prostě jako fanouškovského, jo, toho prostě... Jasné, nechceš hrát, tak nechceš samozřejmě hrát, tak choď preč. Prostě. Z pragmatického hlediska, ano, Kessié je důležitý, jo, ať už je to kvůli šířce kádru a podobně, ano, jako odhrát musí, jo, musí to s ním doklepat. Ale mít tam o dva frajery navíc a o jednoho schopnějšího středňáka navíc, tak jo, hrej, ať je ten třetí, čtvrtý středňák. A je až druhá varianta na střídání, jo, jako takhle to myslím prostě a dar mu to trošku zežerat, ale mě fakt jako vytáčí, že my se bavíme o tom, že nebo čteš, jak oni chcou, dělají všechno, aby zůstal. On už asi od ledna všechno vypadá, že ten frér to nepodepíše a on ti prostě na zápas vyběhne s kapitánskou páskou. Dobrý, ať hraje, ale ať není kapitán. Jako tohle pro mě jako... Pro mě ten moment to ztrácí jakoukoliv symboliku, ta páska. Ten frér tu nechce být za půl roku, ten frér jako OK, chce vyhrát Scudetto a tedy má něco za sebou, zasloužil se o vzestup toho ACčka, ale ne, prostě zebrat, ať to nosí Calabria a tady tyhle ti další kluci. Mm. Já k tomu jenom k tomuhle dodám, že kdyby mu sebrali tu pásku, tak si absolutně zavřou šance na jakýkoliv podpis s ním, smlouvy. Teď tam podle mě ještě furt nějaká naděje. Takže já chápu, že tu pásku má, protože v momentě, kdy mu tu pásku sebrali, tak se úplně připraví o tu šanci, že neříkám, že kvůli tomu, že je kapitán, že podepíše, ale už je to taky veřejný dehonestování a je naprosto jasný, že nepodepíše. Pokud v momentě, kdyby byl zveřejněný ofiko ten přestup s Barcelonou, tak už je to něco jiného a já upřímně bych mu tu pásku odebral taky. Jo, jako tam jde o to, že on není stálý kapitán, jo, tam v ACčku se páska dává služebně nejstarším, což jako prostě momentálně Calabria, ale jsou ty situace, kdy oni mu ji dají a to je jako, kdyby měli přejít. Ale to může být právě symbolický, no. Na jednu stranu je to symbolický, já tomu rozumím, na druhou stranu, nevím, jako já třeba mě by zajímalo, jak tohle to řeší, jakoby fakt na rovinu chlapi, ti kluci v té kabině. Na jednu stranu, jedna věc je realita, druhá věc je, co my počíváme z médií. Jasně, já, to je jedna věc, jako samozřejmě, oni můžou být dál kámoši, podporovat se a tedy, ale jako myslím si, že určitě se najdou lidi, kteří prostě jako na toho Franka dneska koukají jinak a prostě...
Hele, a myslíš, že to není spíš o tom, že hej, vykašleme se na nějaký tady žabomyší války mezi náma, že kdo je hezčí a kdo má větší srdíčko a není to o tom, pojďme urvat ten titul? Jasně, je to důležité, se, jako, to musí být pryč, jako, to zase věřím, že tady tělesti, ten Pioli a spol jsou schopni jako totálně úplně negovat a mazat, ať to tam není. Jo? Jako, já věřím, že tam naopak prostě jsou v pohodě mezi sebou jedna partia mladých kluků a přistupují k tomu, OK, Franku, dobrý, rozhodl ses takhle, tak ale pojď teďkom zarvat pro nás, pro ostatní, uděláme si ten poslední půl rok hezký. Jo, jako tomu já věřím, že to tam jako převažuje. Ale říkám, já na to fakt koukám prostě z pohledu fanouškovského a jo, jako jo. Nasírám je to. No. To chápu, no. No a posuneme sa, možno Michal k tomu Romagnolimu, tak z krátkosti. Tam sa tiež rieši, že asi kontrakt nepodpíše. Ešte pred pol rokom sa riešil Juventus, teraz sa už rieši Lazio, čo je trošku downgrade. Ako to vyzerá možno s ním? Nejaké stručné, kľudne iba info. Tak co jsem četl, tak to vypadá pravděpodobně, že Romagnoli nepodepíše, protože oni mu chcou snížit, on by chtěl zase zvýšit. A nejsou schopni se sejít ani na tom středu. Bohužel Alessio je můj velký oblíbenec, ale jeho výkony za poslední rok prostě nejsou hodny toho, aby si mohl říct o takové navýšení, a jakkoliv on to chce 5 mega nebo tak nějak z nějakých 2,5-3, nebo tak nějak, to je přesně. A což mi přijde trošku přešla. Zase je to kapitán všechno, ale jako rozumím tomu, no jako zase z fanouškovského a je to můj oblíbenec, tak mě to velmi mrzí, ale dneska on není dneska ani stoper číslo 3. Jo, když pomíneme tady to, že Kjær zraněný, tak je prostě máš Tomoriho a k němu dneska narostl ten Kalulu, do toho máme tam mladého Gabiu, kteří to dělají za míň peněz, s větší ochotou, kteří jsou na další 2-3 roky aspoň dopředu příslibem. Pro Romagnoliho ano, je to downgrade, že jde zrovna do Lazia, jestli ale oni mu splní ty platové podmínky, co chtějí, a že na Laziu jako takového stoper se jim tam určitě hodí. To je jako fotbal, no. To, jako zase je to asi další typ, kterého neuvidíme nějakou korunu, ale tam asi ta finanční díra nebude taková velká díky jeho formě za poslední rok. Určitě ano. Luky, ale tu se nám možná tak črtá taká další věc, že nemyslíš si, že už si spomínal ten kontrakt pre te a že v porovnaní s nejakým svetovým futbalom je ten kontrakt fakt maličký, to sú jednoducho fakty, 4 milióny, že napríklad práve máme tu vynikajúceho Tomoriho, ktorý je v AC-čku, dajme tomu skoro rok a pol, alebo poviem to rok, vyrástol na vynikajúceho hráča, jeden z najlepších stopérov talianskej ligy, že práve tie financie budú spôsobovať odliv tých najlepších hráčov, či už možno z AC-čka, alebo aj z iných tímov, pretože vidíme, tu už nedokázal sa udržať Donnarumma, ktorý mal ale samozrejme prestrelené finančné podmienky, ale bol tu klub, ktorý mu to dokázal splniť. Ďalej tu vidíme teraz, môžeme sa baviť o Kessim, hej, že nejaké možno ambície, ale tiež financie. No a potom príde ten Tomori, najvyššie ešte napríklad taký Angličan, hej, má proste status toho homeground hráča, kľudne môže prísť United a oni mu proste tých 200 000 dajú. Oni mu ich dajú, AC-čko nemá šancu, nemá konkurenciu. Či práve toto by nemohol byť jeden z ďalších problémov, ktorý sa bude rysovať práve pri tom AC-čku. Že jednoducho tí mladí hráči nebudú finančne motivovaní a keď si nevytvoria nejaký vzťah s tým tímom, ako napríklad Theo Hernández, tak jednoducho budú odchádzať. To tak podľa mňa bude. Ja si myslím, že Theo je obrovská výjimka. Což i mě osobně jako dost čokovalo, že to podepsal za těchto podmínek. Já jsem myslel, že když podepíš, jak to bude třeba aspoň za 6. A mě teda fakt čokovalo, že to podepsal za 4. Vzhledem k jeho kvalitám je to pro mě prostě šok. A cením ho za to. Jako říkám, OK, na něm je vidět, že ten klub musí fakt milovat, protože on by úplně v klidu, ale v absolutním klidu dostal 6 kdekoliv. Kdekoliv v Anglii by dostal 6. Můžeme se len pozrieť na situáciu na ľavom bekovi v Manchester United. Ježiši. Napríklad. Napríklad. A těch týmů jako je víc, kde by jako prostě to podle mě... Je to ten pozitivní případ prostě. No určitě, je to velmi pozitivní případ, ale nemyslím, že bude takových případů víc, jako je to. Jakože tím nechci říkat, že by všichni měli odejít, jo. Ale... Ten Tomori, víš, když dá další dobrou sezónu, navíc jak je to Angličan, tak bude víc hypovaný.
A já bych se vůbec nedivil, kdyby odešel, kdyby se vrátil do Premier League. Ať už to bude zpátky Chelsea, nebo nějaký jiný klub. OK, on odejde za ranec. On odejde za nějakých 70-60 milionů. Takže ACčko na něm vydělá, ale nemyslím si, že budou schopní udržet takhle dlouhodobě ty svoje jako nejlepší hráče. A já si myslím, že ani toho Tea, jako já si stejně furt myslím, že třeba za 2 roky někam půjde. Jo, pokud udrží tu výkonnost, možná ne, možná to bude nový Maldini, nový kapitán ACčka, jako zatím to vypadá, že spíš bude tyhle nový Maldini, ale nevěřím tomu, že ty hráči dokážou jako dlouhodobě udržet, spíš si myslím, že ten Theo je taková výjimka, ale na druhou stranu si nemyslím, že je to úplně špatně, protože prodat Tomoriho za 60, tak koupíš 2 nový stopery, každýho za 30. Jasně. A jako za mě třeba otázka stopera je v ACčku svým způsobem vyřešena, s tím, že OK, když tam počítám, půjdu od vrchu Kier, který je zraněný, dobrý budíš, ale Tomori určitě rok, dva vydrží. Určitě. Znovu opakuju, mám tam Gabi a Kalulu, vyřeší se ten příchod toho Botman, nebo tak nějak, teď bych zkomolil jeho příjmení, což je taky mladý stoper. Takže tam tu nějakou tu posloubnost a navaznost to na sebe má, takže tam... Určitě, Ja len tak akože vravím, že vyhľadka do budúcnosti, či práve tie financie nemôžu spôsobovať práve odliv tých hráčov, ako napríklad Donnarumma, Kessie a teď. Hele, podľa mňa je tam hrozne dôležitý, jakým spôsobem ACčko bude pracovať a zatím pracujú fakt výborne. Mhm. To, že už mají teďka nejakú náhradu na stoperovi, tak je skvělý. Jo, protože to potřebuješ tam mít, nemůžeš tam mít v úzovkách jenom toho Kiera. Jo, takže to, že tam mají někoho dalšího a zároveň se koukají třeba potom Butmanovi, tak to znamená, nebo už je to jako velmi pozitivní. A ono tou dlouhodobou prací můžeš hráče prodávat za raketu a nakoupit jiný za míň, že oni můžou místo Tomoriho. Dobrý, tak Tomori odejde za 60, oni koupí nějakého stopera za 25 až za 30 a pokud se chytne podobně jako Tomori, tak ti zůstává dalších třeba 30 na posílení úplně jiného postu. Samozřejmě je to o tom, o těch nákupech, o té dlouhodobé koncepci, ale v momentě, kdy se budou soustředit i na ty mladý hráče, tak já to vidím jako velmi pozitivně. A možno taká další věc, která bude dost důležitá v případě ACčka, bude to, či ACčko bude vyhrávat titul. Alebo tituly, alebo či tam bude bojovať. Určite. Pretože osobne, ak má byť talianská série A, čo ja dúfam, že sa to nestane, ak má byť opäť 10 rokov alebo 9 o jednom týme, tak aj pre tých hráčov zostávať v tom ACčku samozrejme bude komplikovanejšie, pretože všetci chcú vyhrávať trofeje, každý proste chce vyhrávať, každý chce proste mať tie tituly a ako náhle ACčko tam nebude, čo dúfam, že bude, tak jednoducho tí hráči, už ak na tie financie ich možno až tak neudrží, že áno? Takže ono veľmi veľa faktorov, no ale uvidíme, ako to celé dopadne. Michal, ty si do toho ešte chcel nejako vstúpiť, tak sa mi zdalo, či? No, já jsem chtěl říct, že dneska se na to můžeme podívat z opačného pohledu. Nemusíme prodávat Tomoriho za 60, jako klidně, nebo takhle klidně můžeme, ale jako zase budu opakovat asi nejčastější jméno dnešní nahrávky, ale Pierre Kalulu, jako klub, co přišel za 500 tisíc, dneska má hodnotu 20, pokud se nepletu. A to můžeš ho, jako nevidím důvod, i když jakoby svým způsobem je to sympaťák, takhle, tak nevidím důvod, proč ho třeba za ten půl rok, za rok nepošlem někde klidně zpátky do Francie, už za nějaký balík a přivedeš zase nějakého mladého stopera tuhle s tou cestou a ACčko ukazuje, že tady tyhle ty mladé kluky umí přivádět, umí je hledat, takže jako určitě, a tohle si myslím, že je cesta ACčka do budoucna. Pokud tenhle recruiting budou zvládat velmi dobře, tak se myslím, že touhle cestou můžou ten kádr pořád zkvalitňovat a ta cesta mladých to fakt je. Protože ACčko nebo nikdo v Itálii nemá nějaký úplně extra finanční prostředky, možná Juventus, ale tak je to tam takový na hraně. A nikdo nemá takovýhle finanční prostředky, takže právě cesta těchto mladých je podle mě to nejlepší, co může ACčko udělat. Určitě je to lepší, než přivádět hráče na lavičku, kterým je 35 a je ti jasný, že se nezlepší. Tahle cesta mladých, ten Kalulu se vůbec nemusel prosadit. A kdyby se neprosadil, tak to je každému úplně jedno v uvozovkách. Nevadí to, prostě stane se a je to úplně přirozený, že hráč za takhle malou částku se nemusí prosadit. Ale právě v momentě, kdy se prosadí, tak najednou máš za málo muziky hodně peněz. A ten hráč buď může nastupovat pravidelně, nebo ho můžeš prodat. Za málo peněz, hodně muziky, ty. Za málo muziky, hodně peněz. Kakas.
jsem dojebal jak rákník taktiku. I takové ale... lepší pary jsou. A za málo muziky se mě to opýtá hodně. Zdravíme Bonucciho do Juventusu a tyhle ty podobné. Kokos, nejlepší stopeři na světě. Bonucci a Chiellini? No jasný, však tým roku. No jasno, 10. a 11. či 11. a 12. Dej, ne asi, 10. a 11. hráč ve zlatý míči, dej pochybuješ o hvězdách úplně. Bonucci a Chiellini, legendy. Momentální forma suverénní. Je to tak. Mám tu aj pár zaujímavých otázok od fanoušikov. Máme jakože hlas lidu? Nebo nie, normálne otázky, nemáme hlas lidu. Okay. Bral by si Dybalu zdarma? Michal, môžem začať tebou. Jo. Jo, vyzeru nám, jasne. Hej, bral? Jako skvělej fotbalista, pár roků fotbalových ještě před sebou má. Otázka je samozřejmě platová, ale... No jasné, čisto hypoteticky jako, se bavíme. Jako čistě hypoteticky, já bych ho bral určitě. Luky, ty a Dybala v ACčku? Do ACčka, jo. Jo? No určitě. OK. Potřebuji tam nějakého TikTokera. To je pravda, zlepší trošku marketing. Ne, se... pomůže Pioli mu s PR-kem. To je velmi zajímavá otázka, až se ji budem vysloviť. Kdo je nejvíc sexy hráč v AC a proč je to zrovna Žilut? Tohle protože je Francouz, jako. No. Podle mě nejvíc sexy Zlatan. Ale. Že keby si na chlapu bere Zlatana radšej pred Žilutom, hej? Jo, s ním by byla prdel se Zlatanem. Žilut je nudnej, ten by se furt tam upravoval před zrcadlem. Ale se líbí se ti tetování, jo, co? Yes. Ty záda, to je něco. Jo, tak ti zrali chlapi, Žirut, kjer, bomba. Lukáš je nastarší. Jo, tak. Je to tak. Kjer by ti asi ošetřil a nemusí chodit do nemocnice, tak, si vyřešený. Ti holubrátkové jako to nali a spol mají čas. Hashtag neskúsený. Je to tak. Luky, to je skôr na teba. Michal, neviem, či bude tomu rozumieť, ale pýta sa Juraj, aké je DNA AC Milano, teda okrem púšťania kľúčových hráčov do veľkoklubov zdarma? To je výborný DNA. Dej vidieť, že Kesí ako je s tým AC spojený hodne. Kokosek je DNA AC Milano. Jako, kdybychom se bavili pár let zpátky, tak je to, tak říkám, takovej styl toho, že nakoupíš prostě, no prostě jaký ten styl zkušený pětky. Mm-hmm. Ale teďka už je to úplně pryč. Jako mně se jich přestupová politika hrozně líbí. Jdou jako ten klub jde hodně nahoru. A ani vlastně nevím odpověď teďka. Ale myslím si, že ty jsi řekl výborně, pouštění klíčových hráčů zdarma. To bylo v rámci otázky, to povedal Juraj ještě. Já si myslím, že Juraj si odpověděl sám, že to je DNA. Michal, koupí, alebo mal by koupit podle těba ACčko balíček Berardi z Kamaka zo Sassuola? Čile, to bych jako upřímně z Kamaku pro něj mám jako slabost, už od doby hrál jako pro italskou 21. Jako správný mafián, tyhle, kdyby byl člen Dark Polo gangu, tyhle, italský rapper, tyhle, jako má něco do sebe a Berardi je výborný fotbalista už taky delší dobu. Zase nemůžeš mi, přijde Dybala, přijde Berardi, přijde z Kamaka, super, ve. Ale jo, jako mě se momentálně teď komso předvádí útočná formace Sassuola, mi se to líbí. Myslím si, že by i Scamacca měl dostat větší třeba prostor v italské repre, i když tam je teď Super Mario, to vypadá. Ale... jako, to, bohužel, italští útočníci, to je trápení, no. Ale to je zase, třeba až budete dělat podcast o reprezentacích, tak si můžeme popovídat, jak italská repre hledá útočníka od no, našla Balotelliho. Ale vem si, Balotelli byl poslední nějaký úspěšnější italský jako útočník v repre. Jako, Immobile, ne? Jak Immobile, jako nezlob se na mě, ale jako v italské repre jako tolik nezáří. Jako i proti Belotimu, že jo, Belotti teďkom taky úplně jde dolů, jak před 4 roky to byl úplně hitman. Ale když se vrátím teda zpátky k dotazu fanouška, ano, bral bych útočnou dvojici z Kamaka Berardi, určitě všemi 10. Ale já už nevím, ale to by zase muselo být na úkor někoho, kdo by musel odejít a já tam ty kluky teďkom mám za to, co předvádí, hodně rád, takže
Čistě hypoteticky ano, kdybychom měli nafukovací platový balíček, berem. No jasné, no jasné, tak to je určitě, určitě a taká možno na obidvoch a na všetkých troch, že koho by sme preferovali ako náhradu za Kessieho do zálohy? Taká také dosť ťažká asi otázka podať nejaké konkrétne meno. Michal, môžeš ty, aspoň, máš tam aspoň o kom sa píše a my to nejako možno tak schválime alebo neschválime, no. Hodne sa řeší ten Renato Sanchez. OK. Jo, což si myslím, by nemuselo být úplně špatné, sice padl zpátky, když byl tady v těch top klubech jako Bayern, podobně úplně nezaujal, ale v tom Lille má teď povedené, kolik tam je druhou sezónu nebo třetí, jo. Takže zbuzuje zase zájem i ostatních špičkových klubů v Evropě, ale když to takhle vezmu, já bych do ACčka, co se týká na podstředního záložníka, ne jako náhradu přímo Kessieho, ale prostě přivedl nějakého toho playmakera, trikvartistu, který je tvůrce hry. Jo, zatím je to prostě jediný Diaz. A ten aktuálně nehrává velmi dobře. A ten úplně formu nemá, zaskakuje tam právě Kessié na tom podhrotu, nebo ten junior Messias, což taky není úplně rozený, tenhle ten typ. Jo, trošku teď tím, jak se zvedl Tonali, tak ale ten je spíš defenzivní jako záložník, takže on jako tu hru tvoří, ale tady k toho playmakera takovej. Klidně, teď pobavím lidi, ale i ten Tonda Barák se současnou formou, jako v zimě se o něm bavilo, ale takový typ fotbalisty, který prostě to má v noze, umí to rozdávat a je zkušený, takže takový středák, jméno asi přesně konkrétní neřeknu. Dybala. Jasně, klidně, že jo. No. Takže takhle, takovou cestou, přímo jako místo Kessieho, takový nějaký tank, rozrážeč, co on dělá, tak to tam máme, si myslím, plno. Ať je to tak ten Krunič, Benacer, Tonali, to tak si myslím, tady typologicky tíhle fotbalisti stačí. Přinesl bych trošku víc fotbalovosti. Luky, on závěrečná otázka, Renato Sanchez, AC Milano, dobré spojeně. Jako, hele, takhle, to, co říkal Michal, je pravda s tím, že tam těch, nechci říct nefotbalových, ale bojovných a běhavých hráčů je hodně. A Renato je podobný. Mně se teda hrozně líbí. Já ho jako fotbalistu mám rád, prostě, ale to je tím, že ty Portugalce jako mám nějakým způsobem nasledovaný a vím jakým způsobem tak nějak plus minus jako hrajou. A samozřejmě ne, že bych sledoval francouzskou ligu a jak tam Renato řádí, ale myslím si, že ten nápad s tím, nechci říct, že Renato Sanchez by byl špatný přestup pro AC, ale ten nápad s tím, že by se to zalepilo těma hráčima, který tam jsou a investovalo by se spíš na desítku, tak mně přijde mnohem rozumnější. Když ještě do toho zasáhnu, teď jsem se teda rychle podíval do telefonu, kde jsem si uložil pár tady těch informací, co sbírám z těch Milan News a podobně, tak je tam ještě Veretout za AS Řím, kterém se píše. Který tam dostal konkurenci v tom AS v podobě Sergio Oliveiru. Takže asi toľko k tomu. Dobre, máme všetko. A ja som sa Luky bál, že to bude krátke dneska. Kluku, když my sme takí ukecaní kluci. Ja. Jak to môže byť krátky? Ja viem. Kluci, o tak úžasném klubu sa dá povedať hodiny. Ne, asi. Neříkam, kde by sme nahrávali Interu, ale dneska. Ne, Inter, to je téma na tři věty Inter, ty vole. Jenom na storíčko. Zaznám prídu tieto výhražné správy. Bože môj. Prosím vás, interisti, ja viem, že to hodne ukazuje u vás, ale nepíšte ty e-maily kluku, my to nemôžou, píšte to my, jo. Ja viem, fandíte Interu, ono je to složitý, je to těžký, někdy to dojde, ale nevadí. Forza Milan. Dobre, Luky, môžeš to uzavrieť. Děkujem Michalovi, že došel, že takhle pozdravil všechny fanoušky fotbalu, všechny stejnou měrou a nebýtě nás. Víme se zase u dalšího podcastu a zapomněl jsem říct, abyste nás sledovali na TikToku. My s Vilkem chceme hodně do United a my TikTokujeme teďka, takže sledujte mě i Vilka na TikToku, což mě teďka připomnělo, že já přidám naše oba TikToky do popisku, nevím, jestli tam jsou, takže přidám naše TikToky do popisku i fotbal netradičně, tam chodí výstupy z podcastů TikToku. Prostě my jsme teďka kluci z TikToku a koukejte tam na nás. Je to tak. Tak hezky. Tancujeme jak Dybala. Majte se. Mějte se, ahoj. Čau.